Tak já vás tady vítám. Jsem ráda, že jste si našli ve čtvrtek večer čas na moji prezentaci, respektive na seminář o foam rollingu nebo o válcování. Já jsem vzděláním fyzioterapeut, jsem doktorant, student doktorského typu studia na druhé lékařské fakultě s panem profesorem Kolářem. Pracuju už asi 12 nebo možná i víc let v Sokole Pardubice jako hlavní fyzioterapeut. Dělala jsem nějaký metodický postupy pro český florbal ve smyslu kompenzací. Myslím si, že spousta z vás mě buď viděla na některém školení licencí, a pokud ne, tak se rozhodně nebojte zeptat na cokoliv, čemu nerozumíte. Jak já vždycky říkám, že mám trochu tendenci možná zabíhat buď hodně do odborných detailů, anebo používat odborné výrazy, které ne pro každého mohou být srozumitelné. Takže pokud bych něco takového pro vás říkala příliš složitě nebo nesrozumitelně, tak mě určitě zastavte, položte otázku, ujistěte se, že tomu rozumíte. Můžete primárně asi písemně, a pokud bych vypadala, že na to nejsem schopná zareagovat, tak mi do toho i skočte. Nenechte se odbít, ať si z toho odnesete dneska co nejvíc. Tak, co bude, jestli se mi to tady podaří rozběhnout. Super. Co bude dnešním obsahem té přednášky? Měli bychom se primárně podívat na techniku válcování, což je jeden z dneska velmi populárních způsobů, řekněme, rozcvičení nebo obecně nějaké regenerace a kompenzace tréninku. A málo kdo asi úplně přesně ví, nebo se někdy zajímal, jak správně to válcování provádět a třeba jaké jsou jeho efekty, což bude náš další bod. Pak se podíváme na nějakou techniku toho, jak válcovat, případně jak válcovat, případně jak použít rozcvičku v rozcvičce a v končení tréninku válec. Pak se taky zjistíme, že nemusíte používat čistě jen ten válec, který vidíte tamhle na obrázku ilustračním, protože existuje i spousta dalších variant, respektive dalších jako možností, po čem se válet a co využít na to uvolnění těch fascií, respektive třeba svalů. Pak si uděláme nějaký konkrétní ukázky rozcvičení anebo na nějaký další použití těch válců. Tady je pár nápadů, že válec nemusíte používat jenom vlastně na těch 10-12 minut před tréninkem a nebo chvíli po tréninku, ale může se použít i jako takový multidisciplinární náčiní. Protože se nevidíme fyzicky, tak já jsem vám k tomu natočila i dneska nějaká videa toho válcování, tak si je tam potom proklikáme a pustíme. Tak, jdeme na to. Možná. Super. Tak. Co je vlastně válcování? Pokud byste válcování hledali, řekněme, v mezinárodní literatuře nebo třeba v nějaké literatuře odbornější, tak byste ho asi našli pravděpodobně pod výrazem foam rolling, jako pěnový válec foam roll. Je to jedna z technik, která patří do self-myofascial release. Je to uvolnění fascií své pomocí, asi by se to dalo přeložit. Je to technika, kdy vlastně obal svalů, který se jmenuje fascie, se snažíme nějakým tlakem přes ten válec, přes vlastně ten obvod toho válce protáhnout, uvolnit. Dneska je to extrémní trend, trošku se možná přeceňuje to, co všechno to válcování může nebo nemůže mít za efekty a jako následky. Dělá se na to pořád ještě v posledních třeba 2-3 letech spousta studií, které se snaží nějak jako víc ozřejmit, jak přesně to válcování funguje, což se ještě úplně přesně neví, ale zase se už docela dobře ví, co všechno válec umí nebo neumí a jak vlastně na to lidské tělo může působit a v čem nám může pomoct. Rozhodně to je super nástroj pro zlepšení tréninku někde od, řekněme, třeba mladších žáků. U nás v Sokole to používáme už v mladších žácích. V těch kategoriích mladších to úplně nevyužijete primárně proto, že
je to technicky o něco náročnější pro ty děti a ve větších skupinách se to hrozně špatně s těmi dětmi cvičí. Respektive hrozně špatně uhlídáte to, že tam někdo nevytváří nějaký úplný hlouposti a je to možná zbytečný risk, i když ono ublížit si tím válcováním zase není tak jednoduchý, jak by to úplně mohlo vypadat. Tak. Rozhodně je to super, super nástroj pro ty starší, jako jsou dorostenci, junioři a chlapy, nebo respektive ženský, jako dospělí hráči. Já jak dělám v mužském florbale, tak na dámy často zapomínám, tímto se jim omlouvám, pokud budu častěji používat maskulinum hráče nebo chlapy, protože na to fakt nejsem zvyklá, na ty holky v těch tréninzích, ale nemyslím to nějak zle. Takže pro ně to je super v tom, že si tím jako strašně usnadnějí tu práci, respektive oni jako ušetří čas. Já se hrozně často celoživotně potkávám z povahy svojí práce s tím, že takový to protažení na konci a kompenzace jako v té koneční fázi tréninku ty kluci jako vynechávají nebo na ně tak jako trošku prdějí a nebaví je to. A tímhle tím nástrojem jsme si jako dost pomohli v tom, že je to relativně rychlý, efektivní, jednoduchý, nemusí se na to moc soustředit, když už se to naučí. A ten efekt občas jako jim zpříjemníme nebo rozbijeme tím, že tam něco přidáme. Zkrátila se nám tím i rozcvička, my to používáme jako standardizované rozcvičení, máme svých, nevím, 10, 11, 12 cviků, který ty kluci používají a k tomu potom nějakou další variantu rozhýbání. Nemusí se válet, jak už jsem říkala, čistě jenom přes pěnové válce, tak jak je znáte, nebo pokud je neznáte, tak já vám za chvilku nějaké varianty ukážu. Ale dají se použít i nejrůznější míčky, double ball, to jsou vlastně jako dva míčky vedle sebe, pak tam bude obrázek. Existují i různý jakoby, válce, nebo takový jako, vypadá to jak váleček na nudle, nebo takový tyčky, kterými se můžete válet, ale pokud se týká nějakého evidence-based, nějakého výzkumu na to, co má jako nejlepší dopad, tak jsou ty válce třeba od Blackrollu nebo od Trigger Point terapie, který mají nějaký standardizovaný rozměr a dobře vyhovují, řekněme, někde od ty vyšší puberty, třeba od těch 15 let jako do dospělého věku. Existují i dětské válce o něco menšího průměru, který se dají využít, ale naše děti se normálně válí přes ty velký a nemáme s tím žádný problém. Je tady potřeba zmínit, že to válcování pro někoho může být poměrně dost bolestivá záležitost, zejména pro takový ty staženější typy, takový ty, často to bývají spíš kluci, u holek to není tolik. Jasně, tady teďka přišel Decathlon, mám tady od Zdeňka Čermáka dotaz, co Decathlon válec, já se k němu dostanu, vydržte, protože tam já pár jako poznámek k těm jako neoriginálním válcům mám a myslím si, že je to hrozně, hrozně individuální, ale třeba já se na těch neoriginálních válcích jako nemůžu válet, protože ta tvrdost je strašně veliká. A tím se dostávám zpátky k té bolesti, protože válcování je sice pro někoho extrémně bolestivá záležitost, ale mělo by se s tou bolestí dobře pracovat, mělo by se jít k nějaký progresi, jako nejdřív v úplném odlehčení, potom postupně nakládat tu váhu na ten válec a potom třeba přidávat ještě nějaký závaží nebo další tělesný segment, to si taky ukážem. Rozhodně je to válcování úplně jiný na začátku, třeba na prvním tréninku, kdy to zkoušíte a třeba za 4 týdny. To tělo se poměrně rychle adaptuje, existují studie, které říkají, že tak vlastně na tom jakoby po těch 4 týdnech se ukázalo, že jednak se snese asi o 60% větší tlak na ten válec toho těla a zároveň taky vlastně se třeba až o 20, 30, 50% v závislosti na tom, který sval jako hodně uvolní, natáhne ten sval a vlastně dojde k protažení těch vláken, což je docela zajímavý a je to poměrně rychlý, něco rychlejší než standardní stretching. Tak, teď tady máme přesně to, na co jsem tady dostala dotaz. Jaký válec použít? Ideálně, já bych doporučila ideálně certifikovaný náčiní. Ať už je to Blackroll, nebo je to ten válec, který tady vidíte na obrázku, což je Trigger Point, respektive Foam Roll Grid. GRID se to píše. Najdete ho, já
často používám ty válce, mám tady na to i varianty, respektive ty odkazy na tejpech, na tejpy.cz. Jsou poměrně vstřícní kluci na tejpech třeba s nějakou domluvou klubovou, čímž jim nechci dělat reklamu, ale já jsem nikde vlastně nenarazila úplně na to, že by se byli ochotní s váma domlouvat jako na nějakém programu, nikde jinde. A my to bereme od nich. Takže s nimi mám jako výbornou zkušenost. Co se týče těch cen, tak ten Black Roll, což je takový ten obyčejný pěnový válec, který právě často ty originální značky napodobujou, ten se dá pořídit někde kolem 800, ten Grit je o něco dražší, to je asi 1600, všem ta kvalita zase opravdu zaručí to, že ty válce neskutečně dlouho držejí. Jo, já mám Grit, mám ho 5 let, není popraskaný, není opotřebovaný, není s ním žádný problém. Naši chlapi se v Ačku válejí přes ty foam roly, black roly, obyčejný, pěnový, za nějakých 750 korun a taky je používají 5 let a ještě je nikdo nemusel vyměnit. Co je tam ale jako asi nejdůležitější a proč si myslím, že by měly být certifikovaný ty válce, tak je to, že je tam taky nějaká certifikovaná, respektive daná tvrdost té pěny, která u těch válců v Decathlonu a i třeba v Chibu a podobných vlastně jako e-shopech, který je jako generujou, tak není splněná a hrozně často je ten válec strašně tvrdý. A tím, že je tvrdý, tak to mnohem víc bolí, dostáváte se jako do mnohem většího diskomfortu a má to mnohdy až jako opačný efekt, kdy ten sval na to reaguje spíš stažením a dostávám se tím jako mnohem častěji do problému, musí se s tím výrazně opatrnit. Často dostávám taky otázky na to, jestli válce s výstupkama ano nebo ne. Na to asi není úplně odpověď, řekněme, jednoznačná. Já osobně používám tenhle ten Grit, kde ty výstupky, jak vidíte, nejsou nějak jako velký, je jich tam pár, má to nějaký jako řekněme zóny, ve kterých nějaký výstupky nebo respektive nějaký lamely jsou. Nemůžu úplně říct, že bych je využila na 100%, maximálně třeba jako na kousek chodidla nebo na kousek jako lýtkovýho svalu. Úplně vám jako stačí ten hladký válec pro to, co potřebujete. Do větší hloubky nakonec stejně většinou jdete nějakým míčkem, nějakou kuličkou, třeba tenisákem, anebo na ty úplně jako chodidla a takový ty bodový věci, které chcete ovlivnit, tak tam se chodí často golfovým míčkem. Takže já bych volila válec spíš o něco měkčí než úplně tvrdý, protože například na zevní straně stehna, kdo to někdy zkoušel, tak ví, že tam je to fakt zážitek. A pokud vás to bude bolet moc a budete si tam dělat skoro modřiny, tak to samozřejmě u toho úplně jako nevydržíte. Tak. Při výběru toho válce se řídíme tím, kdo ho bude používat. U dětí, jak jsem říkala, je trošku jako otázka té velikosti válce. Dělají se dětské válce, jsou o něco užší na tom průměru. Já si myslím, že to zas až tak jako není úplně potřeba, protože to, co potřebujete splnit ten válec jako na těch velkých svalových skupinách i u těch 11-letých dětí splní, pokud teda nejsou úplně extrémně jako hubený ty kluci. My s tím máme tu zkušenost, že kluci, kteří měli ty malé válce, často je potom asi během 2 let jako zničili, protože samozřejmě vyrostly, trochu se jako prodloužily jim ty páky a tam potom ta nálož na ten válec je velká. U dospělých není o čem, prostě je nějaký standardní rozměr. Ten běžný válec v těchto 2 variantách a ty rozměry přibližně aspoň, aby ten válec měl. Výstupky, individuální záležitost. Někdy se prodávají ty válce jako prodloužené, řekněme třeba na 2násobek té velikosti. To je docela dobrý, třeba když na tom chcete cvičit i nějakou formu jógy, taky si dělají takový válce, anebo právě firmy jako Black Roll nebo Foam Roll, tak mají i svoje výukové aplikace a videa, ve kterých vy můžete jako si hledat varianty na nějaké cvičení a vybírat si tam vlastně ty cviky podle toho, co zrovna si chcete vyzkoušet. Je to občas docela zajímavý a docela často to i aktualizujou. Tak my se tady ale budeme věnovat tomu úplnému jako basicu, úplnému základu toho, co to válcování by vám mělo přinést. Tak,
Ještě teda, když se vrátím zpátky, tak ten válec, který tady vidíte na obrázku, tak je podle zahraničních dostupných studií. Já jsem to vybírala v databázi PubMed, kterou máme přístupnou na fakultě, respektive máme spoustu časopisů z ní přístupných na fakultě. A tak tenhle ten válec, což je ten foam roll grid, vychází jako nejefektivnější nástroj na tu vlastně self-myofascial release techniku. Mají s ní jako nejlepší zkušenosti, jak subjektivní ty uživatelé, tak objektivně potom vyjádřenou v nějakém jako měření. Tak, co válec umí a co válec jako neumí a nezprostředkuje? Zase vycházím ze studií, na konci prezentace najdete odkazy na některý z nich, na některý, řekněme, jako review té literatury, který vám dá nějaký přehled. Pokud umíte anglicky a máte chuť si o tom něco přečíst, tak vás to odkáže i na spoustu další literatury. Válec určitě umí, a to, co od něj vlastně hlavně čekáme, tak je nějaká pasivní varianta protažení měkkých tkání, jako jsou svaly, šlechy, vazivo obecně v tom svalu. Díky tomu při častějším používání, respektive při pravidelném používání, ale dokonce i jako akutně, přímo v tu chvíli, když ho použijete jednou, je možný zvětšit rozsah pohybu. ROM je Range of Movement, rozsah pohybu. Například se to zkoušelo u kyčelního kloubu, kde přibližně za 6 minut rolování předního zadního stehna zvětšil ten rozsah pohybu statisticky významně u asi 25 dospělých mužů pro bandu v porovnání s měřením bez toho rolování. Docela zajímavý je, že ten válec má takzvaný přímý i vzdálený efekt, to znamená má efekt přímo na ten sval, který zrovna válcujete, ale má taky efekt, který se odráží někde jako dál na tom těle. Takže existuje třeba studie, u který zkoušeli, jestli rolování přední strany stehna nějak změní schopnost kolene se ohnout, respektive rozsah třeba ohybu kolene. A u toho potom jen tak pro zajímavost změřili pohyblivost ramene a zjistili, že méně statisticky významně, jako menší efekt na to rameno, ale je tam a vlastně i přesto, že se válelo stehno, tak ty fascie všechny na tom těle jsou vlastně spojený do takového jednoho jako systému a i na to rameno to mělo pozitivní efekt. Dokonce ten efekt se může kontralaterálně, to znamená na druhé noze, než na té, na které válíte, nebo respektive na druhé straně projevit. Zase o něco méně než na té noze, kterou zrovna válíte, ale projeví se. A projeví se i na vlastně svalové skupině, která dělá opačný pohyb než ta, kterou válíte. Takže modelově, pokud budete válet přední stehno, tak vy ho tam budete pasivně protahovat a přes nějaký mechanismy v míše a přes nějaký neurologický varianty to těch systémů v těle se vám uvolní i zadní stehno do určitý míry. Na tohle to je trošičku potřeba myslet, například když potom chcete jako posilovat po tom válcování. Takže ten efekt je vlastně jako celkový. Není to jen čistě v tom místě, kam jste si ten válec zrovna jako zarazili do stehna. Jo? Co určitě válcování umí, a je to jedna z hlavních věcí, tak je takzvaná redukce únavy nebo něčeho, čemu se říká v literatuře DOMS. Je to Delay Onset of Muscle Soreness, což je asi by se česky se to dalo tak jako hezky přeložit, nebo my používáme svalová horečka. Určitě jste to někdo už zažil, je to takový ten jakože stav, kdy jste po, nevím, druhý, já to třeba mívám až druhý, třetí den po cvičení, zejména po cvičení v posilovně nebo po nějakým extra dlouhým těžkým běhu. Jestli jako ráno ani nesednete na záchod, takzvaně tam padáte z výšky, protože vás bolí stehna, jakýkoliv pohyb bolí, všechno to je tuhý, nemůžete se pořádně třeba nadechnout. Některý lidi u toho provází i horečka, nebo aspoň zvýšená teplota a vlastně postupně teprve to odeznívá. Takže DOMS je taková ta česká, řekněme, svalová horečka, taková ta citlivost, bolest svalů, jako odloženě po tom cvičení. Tohle to je jeden z těch hlavních efektů, co ten válec má. Redukuje tuhle tu svalovou únavu, snižuje tu citlivost těch svalů a obecně vzato takový to jako poškození tím pohybem nebo tu bolestivost a
To je jako o desítky procent a to dokonce to zkoušeli i tak, že jako jednu nohu si ten člověk válel a druhou si tu nohu člověk neválel a zkoušeli to porovnávat, pak zjistili, že ten efekt vlastně se přenáší trošku i na tu druhou nohu, tak to se si zkoušeli u kontrolních skupin a jako je na to spousta studií. A asi se dá říct, že tohle to je ten základní efekt, co to válcování má. Tím to, že vlastně do dalšího tréninku vy zrychlíte jako tu regeneraci té svalové bolesti. Jsou i studie, které říkají, že díky tomu, že jako rozválíte, trochu víc jako protáhnete některý ty receptory v těch svalech a to vazivo, tak si potom lidi líp uvědomujou jako polohu toho těla. Říká se tomu polohocit a pohybocit, to, jak cítíte polohu, když vám třeba nastavím koleno do nějakého úhlu a řeknu vám, teď nastavte druhou nohu stejně, tak to je vlastně ta kvalita toho, jak dobře cítíte tu polohu a případně i pohybocit. To má docela velký efekt na, jakoby řekněme, ten trénink, protože čím lepší je ten polohocit a pohybocit, čím samozřejmě jako přesnější nebo kvalitnější je pohyb v tom těle. A to je něco, co nás poměrně hodně zajímá. A chtěli bychom, aby všichni naši hráči byli samozřejmě jako úplně fantastický v tom pohybu a přesně se hýbali a uměli vlastně to tělo ovládat naprosto dokonale. A víme, že u těch dětí, zejména jako u těch generací teď, se tohleto extrémně zhoršuje. Tak jak si jako trošičku pomoct v rámci třeba rozcvičení je docela dobrý tenhle ten efekt toho válcování. Ale všechny tyhle ty efekty, a to je potřeba jako vyzdvihnout, to jsou poměrně hodně krátkodobí v rámci třeba jako do 20 minut to protažení těch tkání vydrží. To znamená, že na to musím nabalit nějakou další rozcvičku a musím to držet jako v nějakém zahřátí, aby mi ten efekt vydržel. Ta redukce únavy potom samozřejmě má to trvání a tu progresi jako do toho dalšího dne, kdy to trochu pomáhá metabolicky v tom svalu s tímto jako vstřebat. Co ovšem válcování podle zahraničních autorů určitě neumí nebo na to nemá vliv, tak neumí zvýšit teplotu v těch svalech, což znamená, že taková ta rozcvička složená jenom z válcování a potom jdeme běhat hnedka nějaký jako změny směru je prostě nesmysl, děláte si tím jako hroznou škodu. Neumí to zlepšit odrazové schopnosti a to ani jak do výšky, tak do dálky, tak třeba v rychlosti těch odrazů. Rozhodně to nezlepšuje silové schopnosti, to spíš naopak, tady trošku těchto jako efektů, který ten válec nemá, některý ty autoři jako jsou trošku ve sporu, ale většina těch studií říká, že příliš dlouhý a příliš silný válcování snižuje silovou schopnost těch svalů. Takže se úplně třeba nehodí válcovat před jako čistě silovým tréninkem. Jo, takový to přijdu do posilovny, vyválcuju nohy, pak si naložím 140 kilo na osu a udělám s tím jako 10 dřepů. Teď jsem to jako hodně přehnala naprosto záměrně. Tak to je úplný nesmysl, protože jsem si předtím trošičku ty svaly jako natáhla, snažila jsem se jako je vyválcovat, vlastně spíš uvolnit a já na ten silový trénink potřebuju trochu jinou kvalitu té práce v tom svalu. Takže tam je hodně potřeba zamyslet se nad tím, jestli před čistě silovým tréninkem takového toho posilovnového typu je to úplně ideální. A píše se, že teda vliv to nemá ani na balanční schopnosti. Jako zlepšení balančních schopností, na to ten válec v podstatě taky vliv nemá, i když jako přes to uvědomění toho těla, bychom tam třeba nějaký efekt jako najít mohli, ale zase balanční schopnosti hodně závisejí na tom, jak rychle třeba reaguje vaše vazivo v kotníku, nebo v koleni, nebo v kyčli, nebo obecně, jak rychle ten váš systém jako reaguje a čím jako protaženější některé ty struktury jsou, tím jako mají delší tu odezvu. No, takže tam ten vliv je takový jako sporný. Vlastně Takže tady máme tady doplňující otázku od ano. Míry Krápka ohledně, jestli se bavíme o krátkodobém snížení výkonnosti. Určitě, stejně tak, jak to je vlastně ve zlepšení některých těch parametrů, tak úplně krátkodobě zase to působí i naopak. Jo? Zase se bavíme o desítkách minut maximálně. Nebavíme se o tom, že když si budete 4 týdny válcovat stehno, tak pak už nikdy nezvednete ty kila na tom dřepu. To určitě ne. Ono vám to z dlouhodobého hlediska vám to spíš pomůže i do těch jako silových disciplín, protože se tam zlepší, řekněme, jako
poměr biomechanicky v tom svalu, kdy ten sval bude správně dlouhý, bude jako lepší kvalita třeba toho vaziva a vy potom budete zvedat jako třeba víc a líp, ale krátkodobě v tu chvíli jako akutně se nedoporučuje úplně jít zvedat těžké váhy do posilovny potom, co jste si vyválili nohy. Jo, tak doufám, že jsem odpověděla to, co bylo potřeba. A takže message z tohohle toho slajdu asi jako hlavní je, že si musíte prostě dávat pozor na to, co od toho válcování čekáte a zejména na to, že některé věci se tím válcem dají spíš jako zhoršit v uvozovkách, jako snížit jejich jako kvalita. Díky těmhle těm efektům my potom můžeme poměrně jednoduše odvodit, co bychom si představovali, že ten válec bude dělat, k tomu se dostaneme dál a jak to využijeme, ten efekt. Co je trošku s otazníkem, nebo se na tom obecně neumějí ty autoři shodnout, tak je, jaký má válcování vliv na prokrvení svalu, jestli vůbec nějaký, jestli vůbec má nějakou jako možnost pracovat jako s objemem krve, který do toho svalu přiteče nebo nepřiteče. Tam se v podstatě asi dá říct, že z logiky věci se já osobně jako já ve svojí hlavě ze svého jako názoru kloním k tomu, že ano, že jako nějaký lepší prokrvení to mít bude, protože to má i masáž, tenhle ten jako rukama, masáž rukama, tenhle ten efekt má a není důvod, aby ho válec neměl. Zase se hodně taky sporně hovoří o tom, jestli má válcování vliv na zapojení kóru, obecně stabilizačního systému. Zase záleží podle mě technicky na tom, jak to válcování děláte, protože válcování se dá dělat jako mnoha různými způsoby. Můžete ho dělat hodně ve vzporu, můžete využívat vlastně plank, side plank, různý jako varianty podporů a na čtyřech a vlastně jako polohy, ve kterých ten kor zapojíte a k tomu ještě budete válcovat. Takže je to podle mě otázka toho, jakou zvolíte jako taktiku, řekněme. Všechno se to dá různě jako dohledat i jako na YouTube. Nemusíme jít úplně jako do detailu, jenom je to prostě o tom trochu jako používat hlavu a nečekat, že když jako sedím na zadku a válím si jako kus nohy, že mi to zapojí kor. Pak je tam taky samozřejmě velká otázka vlivu na koordinační schopnosti. To se zkoušelo u různých sportů, amerických fotbalistů a docházejí ty studie jako k různým jako hodně sporným nebo respektive rozporuplným závěrům. Někteří říkají, že ano, zlepšily se nám koordinační vlastnosti a schopnosti a někteří říkají ne, rozhodně prostě ne, nemá to žádný vliv a najde se pár studií, které dokonce řeknou, že ty hráči potom měli s tím jako větší problém. Což tak jako ukazuje, že ten výzkum toho válcování pořád ještě není u konce a těch studií bude přibývat a docela se asi vyplatí, jestli vás tahle ta problematika zajímá, nebo to chcete nějak víc využívat, jako sledovat. Je prostě potřeba dát trochu pozor na to, nepodléhat jako dojmům a přáním, co bychom si od toho válce přáli, aby nám v tom tréninku jako splnil a nečekat, že nás jako je kus pěny zachrání od nějakých jako průšvihů. Já jsem tady jenom úplně na ukázku jsem vám tady dala přední stránku a abstrakt z jednoho z těchhletěch, vlastně z těch studií, které já jsem používala. Je to studie, která se hodně jako zabývá se tím, že shrnuje do roku 2019, asi od roku 2015 do roku 2019, kvalitní vědecký články o tom, co foam rolling je a jakým způsobem funguje. Když si tohleto je dostupný článek, normálně se dá najít třeba na Google Scholar nebo na některých jako databázích, když to proženete Googlem, určitě na něj narazíte. Tak se vás potom jako nasměruje ke spoustě další literatury, bohužel teda je to všechno v angličtině. Ale myslím si, že se to dá i přelouskat třeba s někým doma jako v rámci nějakého cvičení do školy. Takže třeba tenhle ten konkrétní článek vás může nasměrovat i někam dál a já jsem čerpala dost informací i z něj. Tak, teď se úplně konkrétně přesunem k nějakým obecným pravidlům, který já jsem vytahala právě z těchto studií. Doporučuje se postupovat od velkých svalových skupin k těm menším, protože čím větší svalovou skupinu jakoby uvolníte, tak tím víc si uvolníte jako i to, co na ní se navazuje.
ty velké svalové skupiny mají mnohem větší dopad, než mají ty malé svalové skupiny. Úplně je to jako logický, nepotřebujete o tom vědět žádnou anatomii, ale prostě pokračuju, když vezmu nohy, tak postupuju vlastně od stehna přes zadek na lýtko a potom třeba až na chodidlo. No a nezačínám od chodidla. V závislosti na tom, jestli válcuju před tréninkem nebo po tréninku, tak se trošku liší ten čas a třeba počet opakování. Vždycky je potřeba ten čas jako zvolit dostatečný, ale ne příliš dlouhý. Když se budeme bavit jakoby o aktivaci, o tom začátku toho tréninku, tak se bavíme o časech někde od minuty až do 2 minut, od 60 do 120 vteřin pro jednu partii. Jo, to znamená, potřebuju si vyválet přední stehno, válím si přední stehno třeba minutu a kousek. Ono to přední stehno se dá rozdělit třeba na 3 regiony, které si budu válet, můžu každému z nich věnovat nějakou jakoby, porci toho času a dostat se až na ty 2 minuty. Úplně to stačí, ukazuje se, že pro tu aktivaci těch svalů po 120 vteřinách už to jako nemá moc význam. Jo? Opačný vlastně point je v té regeneraci, nebo pokud očekávám takovýto snížení té bolestivosti jako v návaznosti na ten trénink, tak tam některé studie jako jdou až jako do extrémních časů toho válcování, ale asi je důležitý říct, že tady se bavíme jako v rámci minut. Jo? To znamená třeba od 2 do 10 minut, já si myslím, že jako optimum je někde kolem těch 3-4, maximálně 5 minut, pokud víte, že jste tomu fakt jako naložili tomu tělu a chcete si to jako uvolnit víc, tak kolem těch 5-6 dál bych se asi úplně nepouštěla, pak už to zase taky nemá nějaký jako extrémně jako dlouhou, extrémně dlouhý válcování, prostě taky nemá úplně pozitivní přínos, nebo se to pak už jako nemění. Takže válcovat dost, ale ne moc. Bavíme se tady někde o těchto číslech. Doporučuju já tak nějak ze svý jako úplně vlastní zkušenosti a samozřejmě jako to doporučují i ty studie a i naši hráči, který samozřejmě jako válíme ve velkým, tak je taková ta postupná progrese jako té hloubky. Jo? Začnu tím, že tu nohu na ten válec položím a párkrát si jako úplně volně projedu tu partii bez toho, abych nějak výrazně jako tlačila. A potom já většinou doporučuji i svým klientům v praxi, aby nakládali na ten válec třeba jako pocitově po 10% váhy toho konkrétního segmentu. Jo, takže já nejdřív úplně volně tam jen tu nohu nadlehčím, pak se o ní trošičku opřu, pak ještě víc a třeba na 3x se dostanu až na takový to svoje maximum. Na takovou jako příjemnou, jako hlubší bolest, která ale není moc velká. Vždycky svým klientům říkám, že by to měla být taková bolest, jako když vám někdo masíruje takový ty svaly na krku a zajede vám tam tím palcem a uděláte takový to, a to bolí ještě bych chtěla, abys mi to tam jako takhle projel. Tak to je úplně přesný. Taková ta jako příjemná, ale vlastně už je to tak jako bolest a vy cítíte, že vám ta bolest povoluje, tak to je vlastně přesně ono. Nesmí to být taková ta velká bolest, jakože lehnu na válec a řeknu si, Ježíši Kriste, co to ta Levinská říkala, no tak to je strašný, tak jako tady já se prostě nemůžu jako potom takhle válet, au, to je, no tak to je hrozný. To ne, to jste prostě hluboko. Tady je prostě bacha dávat na to, abyste jako se nedostali moc rychle, moc hluboko. Já jsem tady použila takový jako laický termín, takový vnitřní zhmoždění, kdy jako vy si v tom svalu fakt můžete některý ty vlákna porušit, ono to tam může začít nějak jako drobně, mikroskopicky jako krvácet, a se tam vytvoří taková zbytečná jako vnitřní modřina a bude to ještě bolestivější než před tím válcováním. Je to jako zbytečný a fakt je potřeba jít jako opatrně, ale zase jako si umět tam jako užít trošku té hloubky. Ale zase jako ne moc, na pocit. No, nesmí to být něco, co je pro vás strašně nepříjemný. Je potřeba taky přizpůsobit dynamiku toho válcování a to s ohledem na to, jestli to je rozcvičení nebo konec tréninku. Při rozcvičce úplně logicky jdu mnohem dynamičtěji, mnohem rychleji, snažím se jako aktivovat ten sval a tím, co na konci tréninku budu používat jako o něco klidnější tempo, delší vlastně jakoby nesení toho tlaku, jako delší ten sklus po tom válci. Jo? Vždycky, ať už je to na začátku nebo na konci, tak válím v maximální délce toho svalu, od úponu k začátku nebo od začátku k úponu, ale tak, aby to bylo maximální a můžu ten sval dělit třeba na více jako částí.
Jo? Pro někoho je prostě to stehno nebo přední stehno moc dlouhý, tak začíná válet jako těsně nad kolenem, do půlky toho stehna, tam to několikrát projede a pak od půlky stehna nahoru k pánvi a tam to zase taky několikrát projede a pak třeba jednou, dvakrát se zkusí to stehno projet jako celý, aby se to v úvozovkách spojilo. Vždycky ten sval je ohraničený nějakou kostí. Dá se to jako tak jednoduše říct, takže například na tom předním stehně je to dole češka a nahoře to je taková ten výstupek na té pánvi, který mají hubený chlapi vidět, když mají trenky jako stažený hodně nízko, tak jim leze taková kost vepředu na pánvi, tak k téhle té kosti. Přes kostní výstupky se nikdy neválí. Je tam zbytečně málo vlastně tkáně na té kosti, vytvořili byste si tam prostě úplně zbytečnou modřinu, úplně zbytečný zhmoždění nebo třeba porušení některých těch vláken. A stejně tak se neválí místa, které jsou v úzovkách jako nebezpečný, nebo jsou tam víc přístupné nervy nebo třeba cévy. Takhle třeba úplně typicky je to jak podkolení jamka. Jo, tam opravdu hodně na povrchu prochází céva, prochází tam na povrchu nerv a bylo by úplně zbytečné si tyhle ty dvě struktury nějakým způsobem ohrozit válcováním. Tam prostě se neuvolní nikdy nic pod tou kolenní jamkou. Tak, přicházíme do těch konkrétních částí, jako je třeba rozcvičení, takže jestli není nějaká otázka k těm obecným věcem, tak já se k tomu posunu. Tak, vypadá to, že asi není. Tak, super, rozcvička. Válec se dá velmi dobře a velmi často využít pro rozcvičení, ale ne exkluzivně. To znamená, rozcvička jenom na válci je úplná blbost. Je to prostě součást nějakého cyklu cvičení, kdy první z nich je válcování, mám od toho nějaké očekávání a na to očekávání a na ten efekt toho válce já pak musím jako nastavit nějaké další varianty nebo nějaké další návazný segmenty toho rozcvičení. Takže rozhodně ano, ale ne pouze. Čekám od toho, nebo chci tady využít ten efekt toho zlepšení rozsahu pohybu a uvolnění těch svalů, zejména u chlapů hrozně často třeba zadní stehno je jedna z těch věcí, která jako dostává hrozně zabrat, protože je to jeden z nejzkrácenějších svalů v tom našem sportu. A se strašně často ho ale používáme a potřebujeme ten jeho jako maximální rozsah na tu kyčli, aby jsme mohli běhat. Protože jako čím rychlejší je běh, čím rychlejší je vlastně jakoby ten běh, tak tím větší rozsah kyčle já potřebuju a tím pádem potřebuju o to volnější to zadní stehno, aby mě to vůbec dovolilo udělat tu flexi v té kyčli, nebo respektive jako přednožit v podstatě. Jo? Tam, když to máte zkrácený zadní stehno, tak pak už se musí k tomu zapojit a musí se tam hýbat pánev a to vždycky vede k nějakému problému. Když se rozcvičuju, tak taky můžu využít ten efekt toho, že si snižuju tu stuhlost a tu bolestivost toho předchozího tréninku a malinko víc, jako já si myslím, že se tam prostě jako víc prokrví ten systém, trošičku jako v úvozovkách se jako zahřeje, nemyslím tím zvýšení teploty, ale zahřejete se na takovou tu provozní prostě náladu v tom svalu a můžete vyběhnout. A chcete tedy teda využít i ten efekt toho případního lepšeního vnímání segmentů toho těla. Když tohleto jako všechno shrnete, tak dostanete jednoznačnou jako formuli, nebo respektive jednoznačný výsledek a to je to, že válcování v rozcvičce má 100% vliv na pravděpodobnost zranění měkkých tkání v tréninku. Jo, já s tím tuhle zkušenost empiricky mám, nemám ji podloženou nějakýma číslama, ale prostě ji mám a jsem přesvědčená o tom, že to opravdu funguje. Tak. Já ti radši ještě přeužím, protože tady máme jednu otázečku. Já bych se to o tom mluvila, ale ještě jednou teda pro zopakování, pro Zdeňka Čermáka, prosím tě, jaký jsou různý tvrdosti, jaký pro koho, děti, dospělí a tak podobně. Jo, super. Tohle to je poměrně jako často se ta otázka nadnáší a já jenom zopakuju to, co už jsem říkala. Já si prostě myslím, že ta tvrdost je hodně individuální, každý sneseme něco trošku jiného.
A když se vlastně podíváte na ty certifikované válce, jako je black roll nebo foam roll, tak tam ty tvrdosti v podstatě se jako moc nerozlišujou. Třeba jako black roll, ten základní má prostě jednu tvrdost a foam roll grid má jednu tvrdost. A myslím si, že to je primárně proto, že je to jako ta optimální jako hmota, nebo respektive optimální tvrdost, která je jako dobře snesitelná a má dobrý prostup tou tkání. Čím tvrdší ten válec, tím větší ten odpor a tím méně vlastně jako dávkovatelný jako ten load na ten válec, to naložení té hmoty. Takže a pro mě třeba ten tvrdý válec je jako strašně nepříjemný a přestože já jsem dost jako uvolněný a protažený člověk, tak jako tvrdý válce mě jako nepříjemně bolej na tom vazivu. Takže já si myslím, že když už bych si měla vybrat mezi jako tvrdším a měkčím pěnovým válcem, tak bych si asi zvolila ten měkčí i za cenu toho, že na něm budu muset jako válcovat víc nebo díl. Ale zase to nesmí být úplně měkký. Takový ten válec, který se třeba používá na pilates nebo na jogu, takový ty, co ho zmáčknete prstama, on vám fakt jako povolí prostě jak molitan, tak to už je zase málo, musí to nějaký odpor mít. Nerozlišují se tvrdosti válce pro dospělí a pro děti. U těch značek, co jsou jako certifikovaný, protože prostě je výzkum na to, že ta konkrétní tvrdost je jako nejlepší. Spíš se řeší, řekněme, jako velikost toho válce. Jo, že se jako pro ty, řekněme, kluky mezi třeba jako 10. a 16. v závislosti na tom, jak moc jsou velký, 16. rokem se dělají válce, který mají menší jako průměr a od třeba 16, pokud ten kluk není nějaký jako malej nebo hodně hubený, se dá normálně jako válcovat přes jako běžný velký dospělý válec. Tak ještě je tu další otázka, sorry. Od Terky Nikolový, můžu ještě doplnění k tomu válcování u dětí? Zmiňovala jste, že osobně byste válcovala až od mladších žáků nahoru. Kdy to ty děti lépe zvládají i ve větší skupině? Dá se využít válcování i u mladších dětí v menších skupinkách? Otázku myslím hlavně tak, jestli jim to nějak neublíží. Děkuji za odpověď. Tak, já děkuji za otázku. Já se přiznám, že jsem se snažila docela jako usilovně najít studii, která by mi jako řekla, v jakém optimálně věku s tím válcováním začít. Nenašla jsem. Jo? Což je trošku jako zvláštní, ale faktem je, že ten výzkum jako tenhle ten je docela na začátku. Jako výrobce vám samozřejmě řekne, že válcovat se může jako od útlýho věku. Já výrobcům mám takovou zvláštní tendenci moc nevěřit, protože vždycky chtějí prodat jako samozřejmě co největší objem těch věcí. O čemž neříkám, že to není pravda, jenom bych si to ráda ověřila taky od někoho, kdo nemyslí jenom jako na zisk a na prodej. Takže zase na to můžu dát jenom svůj fyzioterapeutický názor. A to je ten, že jim to pravděpodobně neublíží, protože nikdy ty děti nebudou dělat nic, co je jim nepříjemný a co je bolí. Jo, to jako nebudou. Ale zároveň si kladu otázku, jestli jim to bude k užitku, protože obecně děti jsou jako spíš takový měkčí, hypermobilnější, mají volnější to vazivo, než se trošičku jako spevněji vytáhnou, vyrostou a tam to vlastně jako moc nepotřebujete. Jo, a vzhledem k tomu, že ten válec jako se často zařazuje do rozcvičky nebo na konec tréninku, tak si myslím, že třeba u elevů a přípravek a třeba i u těch mladších žáků ve velkých skupinách jsou prostě jako lepší varianty, které mají rozcvičíte i zábavnější pro ně. Protože co si bude, on ten válec pro ty malé děti jako je možná cool, ale tak jako, že první 14 dní a potom je to prostě přestane bavit. Ale jako neublíží jim to. Nevidím důvod, aby jim to ublížilo, pokud by je to bolelo, tak to prostě nebudou dělat nebo nebudou dělat tak do hloubky. Doufám, že jsem tím uspokojila odpovědí. Tak, já se zatím posunu dál, třeba ještě přijde nějaké doplnění, pokud jsem nedostala. No, tak dostala jsem se dostatečně, dobrý. Tak, válcovat se dá jako různými variantami i v té rozcvičce. A jak už jsem říkala, je potřeba válcovat dynamicky, relativně rychlejc, ten prostup těma tkáněma se jde opravdu jako od úplného odlehčení až jako do toho maxima, který snesete a není to pro vás velká bolest. Ale dá se válcovat například ve statické poloze anebo s dynamickým pohybem.
I na tohle to existuje studie. Ve statickým a dynamickým jakoby provedení si to ukážem, nebo respektive můžu si představit potom při válcování toho předního stehna, kdy tam přidáte k tomu nějaký třeba krčení a natahování kolene a díky tomu, že vlastně ten sval se hýbe, zatímco je zatížený na tom válci, tak tam dochází k takovému jako specifickému protahování některých částí toho svalu a uvolní se ten sval jako víc. Je to naprosto logický v momentě, kdy jako přidáte nějakou dynamickou zátěž, nějaký dynamický pohyb, tak dosáhnete většího jako uvolnění. Zase je to o tom, že tohle to se vyvinulo proto, aby se jako co nejvíc ušetřil čas. To znamená, že se snažili ty autoři téhle techniky podle mě dosáhnout toho, že jako vlezete na válec, uděláte tam pár dynamických pohybů a válení a už můžete začít s nějakým dalším pohybem. Já třeba si myslím, že pro florbal to jako furt není úplně dostačující a že je potřeba na to válcování v té rozcvičce jako přilepit ještě další věci, o kterých budu mluvit za chvíli. Takže si myslím, že pro nás to základní válcování v těch statických polohách, který mám pro vás natočený na videích, úplně stačí, protože k němu ještě něco přidáme. Tak. A jak už jsem říkala, je potřeba zvolit správně jako časovou dotaci toho konkrétního válení. Pro tu rozcvičku je to něco mezi minutou a dvěma, ne o moc díl, protože tohle je takový jako optimální časový horizont, ve kterém máte dostatečný efekt na rozsah pohybu, ale ještě vám to nezhoršuje jako reakční a silový schopnosti toho svalu. Čímž ale neříkám, že tohle máte dělat před silovým tréninkem. Před silový trénink, jako bych to já prostě nezařazovala a procvičovala bych se úplně jinak, jo? Ale nezhorší vám to ještě sílu třeba do odrazu, nebo do nějaký agility, nebo do nějakých sprintů, ono vám to ten sprint ani nezlepší, jo? Jako pro zlepšení sprinterských věcí jsou zase úplně jiný postupy, ale když chci před florbalovým tréninkem zvolit jako rozcvičení válec, tak je to přibližně kolem těch 2 minut. Tak. Tady jsem vložila jeden takový obecnější slide, aby jsme věděli, čím jako do toho tím válcem, jako do čeho jako cílíme. A to hrozně často jako je to tato zranění. Jo? My vlastně často míváme, nebo jeden z nejčastějších jako mechanismů zranění ve florbale, pokud se nejedná o kloub, tak je vlastně jako měkká tkáň, vazy, šlachy. Trošku jsem tady rozdělala ty úrazy, jenom aby jsme měli jako letem světem nějaké přiblížení. Tady se dá se v podstatě úplně jako bazálně rozdělit kontaktní úraz, to je takovej ten, kdy jako do vás protihráč narazí, vy si otočíte koleno a musíte na operaci. To je typický pro chlapský florbal, až 80% úrazů tohoto toho typu nebo úrazu dolních končetin u chlapských jako je v chlapských týmech. A pak jsou nekontaktní úrazy, modelově běžím, zastavím na místě, otočím se, udělám nějakou pivotáž, respektive chci změnit směr, podlomí se mi koleno, otočím si ho a taky musím na operaci. A to je nekontaktní úraz, který z nějakých různých důvodů je mnohem typičtější pro ženský florbal. Je tam nějaký u těch chlapů jakoby náhlý velký přetížení té struktury, u těch ženských, to takhle rozdělím jako strašně, strašně vlastně jako neférově, je nějaký dlouhodobý přetěžování, vždycky jako o kousíček v té brzdě a ještě o kousíček v té brzdě a tisíckrát to uděláte a po tisící pátý to prostě jako praskne. Tomuhle já se víc věnuju v jedné svojí jako diplomové práci, v nějakém článku, který jsem napsala a i třeba v těch školeních jako na kompenzace to víc rozebíráme, protože to je důležitý mechanismus. Teď je to spíš jako jenom, abyste měli představu. Hrozně často se ve florbale obecně jako opakují zranění, ať už je to proto, že se něco nedoléčí, do něčeho se vrháme strašně brzo, nebo vám třeba chybí fyzioterapeut, který by to s váma jako prošel. A u těch měkkých tkání, jako u svalů, třeba natržení zadního stehna nebo lýtka, nebo něčeho jako takovýhleho, je to hrozně často, že jako to zatížíte tak strašně brzo v tak nekvalitním vlastně jako regeneraci, že se jako to zranění zopakuje. A nejčastěji se ty zranění opakují v takové té střední fázi tréninku, ale já si osobně myslím, že většinou za zraněním v nějaký třeba první, druhý, první třetině toho tréninku jako
zaberu ve sprintu a praskne mi zadní stehno, nebo mi to tam se natrhne, tak je otázka naprosto špatné rozcvičky a nedostatečného vlastně uvolnění těch věcí. A na to ten válec je naprosto geniální. Jo? Já tady mám ještě, prosím tě, zase další otázečky, tak to na tebe vychrlím, já jsem tě chtěl nechat chvilku taky mluvit. Jasně. Otázečka, zdravím. Takže si myslíš, že válení je vhodnější na regeneraci? Tak, jak jsem teďka řekla, tak si myslím, že to nutně nemusí být pravda. Rozhodně jako to válení má větší efekt do té regenerace. Jo? Když se po tréninku jenom vyválíš a jsi v obecně jako zdravý hráč, to znamená, nemáš žádný jako bolavý kolena, nemáš žádný natažený nebo natržený svaly, tak prostě se 12 minut vyválíš, osprchuješ se, jdeš domů a jsi úplně v pohodě. Tak to jako má extrémně velký efekt. Když jsi zdravý hráč a jenom se na začátku tréninku jako vyválíš, pravděpodobně se ti nic nestane, ale není to stoprocentní a musíš k tomu válení vždycky něco přidat. Takže na začátku toho tréninku si nevystačíš jenom s tím válcem. A jinak si jako nemyslím, že to je, jako má větší efekt nebo je vhodnější na regeneraci. Větší efekt to má, ale nemyslím si, že je vhodnější jenom na regeneraci. Mně třeba se to válení strašně líbí, protože uhlídat 20 chlapů v dynamickém tréninku je jako disciplína pro 5 fyzioterapeutů a ne pro jednu zrzavou holku. Jako jo. Takže mně ten válec přijde super. A pak je tady ještě jedna otázka. Kam přesně do rozcvičky zařadit válcování? Děkuji. Tak a k tomu já se za chviličku dostanu. Máte tam ode mě přímo jako návod, jak to rozcvičku postavit, takže tady poprosím jenom o chvilku trpělivost. Tak, dala jsem tam taky nějaký čísla u těch úrazů, což ukazuje, že vlastně asi 1,82 úrazy na 1000 hodin hry jednoho hráče jsou v tréninku. Jo, jeden hráč za 1000 hodin tréninku se zraní přibližně dvakrát, zatímco, a teď je to prosím vás jako overall, jako Finsko, tohle to jsou finský data, a docela starý teda, z roku 2008, ale novější nejsou, tak asi 40 zranění na 1000 hodin herních pro jednoho hráče, což je hrozně veliký číslo a strašná spousta z nich, asi až 64%, byly právě ty měkký tkáně. Jo? Ať už je to jako zadní stehno, achilovka, tříslo, lítko, je to jako jedno, já jsem tady spojila dvě studie, jedny se na to dívaly z hlediska toho, které jako zraní se jak často stává, a druhý se právě dívali na to, jako na to, jak často se to tomu konkrétnímu hráči děje. A ty čísla jako tyhle ty jsou trošku jako hrůzostrašný. Ale zase, přesně jako jsou ty varianty, jak tohle to ovlivnit, a jedna z nich, a asi ta úplně nejjednodušší, je nějaký balanční trénink a nějaký válec. Jo, protože válec vám prostě s těma měkkýma tkáněma pomůže jako hodně. Tak. Jak postupovat jako v rolování? Teď jsme ještě furt jako u toho rolování, ještě furt nejsme v tom zařazení do toho tréninku, ale tam už se dostávám. Už jsem to asi většinou řekla. Je to nějaká postupná progrese. Čím větší váha, tím větší hloubka té masáže. Jdu z odlehčení, větší váha, ještě větší a maximum. Jo? V tom rozcvičení já si myslím, že dělit to víc než na 4 jako typy progrese je jako zbytečný. Pokud teda tam nemáte nějakou za sebou nějaký brutální silový trénink včera nebo předevčírem, který vás fakt hodně bolí, tam je potřeba jít o něco opatrnit, aby vám to nebylo nepříjemný. Vždycky se postupuje od velké plochy k menším. A tady to myslím tak, že se postupuje od velkého válce například k tenisáku nebo k nějaký jako válcovací pěnový kuličce. Ukážem si tyhle ty další jako varianty, ale skočit jako hnedka na tenisák, který jde mnohem víc do hloubky, mnohem víc bodově, jako není dobře. Není to úplně špatně, třeba já to udělat můžu, protože mám ty svaly jako volnější, a kdybych tohleto třeba chtěla jako po svém přítelovi, který všeobecně za to jako hraje florbal, hraje ho jako superligově a je dost tuhej na nohách, tak mi jako nepoděkuje a spíš ho to jako naštve. Jo, takže zase od větší plochy k menší. Jak jsme říkali, je to něco mezi, já jsem to tady trošku snížila, 30 až 120 sekund na partii. Myslím si, že optimální je rozptyl 60 až 120 na partii. S tím, že ty velké partie vy si můžete jako rozdělit na menší části. Jo? Třeba zadní stehno se dá dělit na dvě, přední stehno se dá dělit na tři části, vnější, střed a vnitřní část. A vždycky
se musí válcovat s ohledem na ten následující trénink. Jo? To znamená, že některé svaly prostě nechci povolit, nebo když jdu do maximální síly, tak prostě neválcuju, bo já to nedoporučuju jako ze své vlastní zkušenosti a ze zkušenosti svých hráčů. Když jdu na běžecký trénink a vím, že tam prostě mám kopec a nebo vím, že obecně já mám v běhu problém třeba s achilovkama, tak se budu víc až k těm dvěma a půl minutám věnovat jako svýmu lýtku a svýmu zadnímu stehnu a ne třeba tolik přednímu stehnu, protože s tím já úplně jako problém nemám. Když budu válcovat, tak válcuju směrem do centra, to znamená jako od kolene nahoru, dávám větší tlak. Jo? Nesnažím se tlačit jako směrem od pánve dolů, spíš naopak. Je to dynamičtější, rytmičtější, rychlejší. Jo? Ta, fakt se potom prostě vozím jako mnohem rychlejc, jako se snažím aktivovat mentálně trošku do toho tréninku. Jak už jsem říkala, ne přes kostní výstupky, ne přes citlivý místa, a je možnost se tady třeba zacílit na nějaký vaše citlivý, staženější místečka, který máte. Já mám třeba jich pár takových, mám jedno jako v jížděvých svalech, mám jedno v lýtku a tam je možný použít třeba menší plochu, takže tenisák nebo nějaký míček, nebo si tam můžu zastavit a vlastně změnit trošičku, to vám taky ukážu pak na tom videu, změnit jako trošičku směr toho válcování, anebo tam vyvinout jako cíleně větší tlak. Tak, já se tady jako ptám, když se na tohle podíváte a zamyslíte se nad tím, a zamyslíte se nad tím, jakou zátěž máte na florbalovém tréninku, jestli tohle je dost. Jo, něco se tam prokrví, jo, dobrý, je tam nějaká aktivace, asi může být, ale třeba připraví vás to jako tepově na ten trénink. Jo, jako čekáte, že ty kluci budou jezdit po tom hřišti, budou běhat a oni se tak jako, že při toho, že proberou ligu mistrů a holky a co měli včera jako k večeři, si jako proválej nohy a úplně jako nepřipravený jako mentálně a typově přijdou do tréninku. Takže já si myslím, že tohle to prostě nestačí. Tak. A teď už jsme u těch úplně konkrétních věcí, takže teďka přichází ta odpověď na tu poslední otázku. Za mě je válcování v podstatě jako první vstup do té rozcvičky. Ty kluci přijdou, převlíknou se, vezmou válec a začnou se válet. Přibližně 12 opakování na party, někde v rozsahu těch přibližně minuty, dynamicky. Po 4 opakováních dávám progresy do té hloubky a hlavně se zaměřuju v tom našem sportu na všechny strany stehna, zadní, přední, vnitřní i vnější, na zadek a na lýtko, který si rozdělím na 3 segmenty, případně u někoho, kdo má třeba problém s křečem do ťapek, jako do chodidel, nebo má horší jako stabilitu kotníku, se dá ještě jako ploska přidat. A rozhodně se musí válet holeň. Na to se strašně často zapomíná, ale ten předek té holeně je hrozně důležitý. Zejména jako pro odraz a pro běh. Některé partie je výhodný dělit si vlastně na menší nebo na části a jak už jsem říkala, změnit směr na těch citlivějších místech, kde vím, že mám třeba něco, co mě táhne. Jo, jakoby transverzální je normálně jdete jako po délce toho svalu a tady se potom využívá takový jako válení přes ten válec do strany, ukážu vám na videu. A na tohleto já potom máme prostě varianty, ve kterých jako přichází takzvaný dynamický stretching a aktivace. To znamená, já jsem se tady připravila ty měkký tkáně válcem na to, že s nima teďka začnu hýbat a chci využít celý ten novej rozsah pohybu, který mi umožní to, že jsem si ty svaly povolila. Zejména se jedná o kyčelní kloub, ramenní kloub, třeba o rotace v páteře a o kotníky, o hlezna. Jo, to znamená fakt jako se nebát, potom jít jako aktivně, docela rychle do nějakých jako přenosů váhy, ať už je to třeba Cossack squat nebo hluboký dřep s nějakou rotací. Všechno jsou to věci, které jsou dostupné na kanále českého florbalu z mých školení. Když nám zbyde čas nebo budete chtít, tak vám tady můžu nějaký vytáhnout jako z počítače, jako jenom na ukázku. A případně potom švihový a hmitový věci, plus nějaká aktivace, kterou si ukážeme na dalším slajdu. A potom hletom přichází nějaké rozběhání s progresí, jo, to znamená, jako nemůžu se úplně zvednout z toho aktivačního stretchingu a rozběhnout se naplno sprintem, chce to jako třeba pár rovinek jako na 30, 40, 80 a 100% a potom ta změna směru jako agility nějaký. Je tohle to dost srozumitelný?
když to jako shrnu, tak já bych začala válcem, pak bych se dynamicky chtěla protáhnout a trochu aktivovat třeba některé svalové skupiny a střed těla, potom bych se trochu víc jako proběhla, pár rovinek, pár třeba, nevím, 4, 6 a pak už můžu dělat nějaký složitější jako změny směru, nějaký jako klasický floorballový jako pohyb, žebřík a spol. Tak. Jdeme dál. Dynamický stretching a aktivace. Tenhle slide je v podstatě je tak jako navíc, protože netuším, kolik z vás mě vidělo na C-čkách nebo na B-čkách na školení. Případně, jestli ode mě má někdo školovací seminář kompenzační. Tohle to je z velké části náplň toho kompenzačního semináře nebo toho doškolovacího semináře. Já jsem tady vypsala nějaké jako cviky, které používáme a tady to opravdu používáme od těch 11-letých kluků, od těch mladších žáků. Nebudu to asi úplně číst, uvidíme, jestli nám zbyde čas, že bychom se na to potom podívali. Myslím si, že třeba až na 1-2 výjimky je tohle všechno natočený pro český florbal ode mě, takže by neměl být problém se k tomu případně nějak dostat. A je to vlastně jako využití těch nejčastějších a nejpotřebnějších pohybů, který děláme. Rotace v páteři tu využíváme jak při běhu, tak při změně směru, ale zejména při střele. Hybnost kyčle, kolene, kotníku využíváme proto, aby jsme se mohli rozběhnout a změnit směr. Kyčel obecně za to je kloub, který nese obrovskou spoustu váhy a strašně málo se mu jako v tom rozsahu pohybu věnuje nějaká pozornost. A potom to generuje strašnou spoustu problémů těch hráčů. Čím jsou starší a čím jsou tuší, tak tím je to samozřejmě horší. Je potřeba si uvědomit, že náš sport je dneska už mnohem silovější, než jak si ho spousta lidí představuje, nebo než jak vypadal třeba před 5 lety. A tím pádem je potřeba aktivovat a dobře zapojit některé jako stabilizační svaly, jako je třeba komplet celý břicho, jako je vlastně celý systém jako stabilizace páteře a některých jako svalů, kterými mají pomoc v tom, abych dobře vstřebala náraz, abych mohla jít do souboje, abych jako mohl běžet s tím míčkem a vlastně každý náraz mě třeba nevyhodil úplně jako z konceptu a nestalo se mi nějaký zranění. Sem do tohohle patří samozřejmě jako kórový cvičení, ale zase v nějaký dynamický variantě. Jo? Nemyslím to teďka jako posilování, ale myslím to jako aktivace, to znamená jako pár poměrně rychlejch opakování na to, aby to tělo si jako zvyklo, že musí pracovat. Takže jsou to například jako plenky, prkna v nejrůznějších variantách, na jedné noze, na jedné ruce, se střídáním rukou, nohou, 1000 variant, který najdete na Google, na YouTube, fakt jako každý fitness trenér, který má nějaký svůj kanál, tak vám ukáže jako 1000 takových variant. My hodně využíváme i gumy a pružní odpory, aby se trošku tam jako zařadili i jiné skupiny. Je to asi na úplně jiný seminář. U dětí, což se trošku jako vracím k tomu dotazu, já bych používala mnohem spíš jako aktivaci pomocí těch zvířátkových pohybů. Taky se na to dá jako v rámci těch kompenzací se na to hodně často naráží. Jsou to prostě nějaké opory o ruce, přeskoky, skoky, plazení se vlastně jako v těžkých pozicích, kde se jako zábavnější formou u těch dětí jako buduje nějaká aktivace, nějaký jako přirozený pohyb a případně se tady často, v závislosti na tom, co teda budeme dělat jako potom, používají ty pliometricky skokový cvičení, ať už to jsou jako malý rozsahy na aktivaci kotníků, anebo potom třeba jako velký odrazy přes nějaký překážky, když tam chci i trošku něco jako zaposilovat na stehna, zadek. No, takže tohle to patří jako vlastně druhý krok té rozcvičky po válcování. A pak je tam nějaká ta běžická průprava, kterou si myslím, že vás asi nemusím učit zrovna já, že na to je mnohem víc lepších odborníků. Tak, tím pliometrické cvičení směřovat před rychlostní prvky rozcvičení. Pardon, já jsem se to tady přečetla sama, protože mi se tady skočilo přímo. No, jako dá se. Proč ne? Když to tělo bude dobře aktivovaný a dobře jako rozcvičený, zahřátý a bude mít k dispozici jako rozsah pohybu, který na to potřebuje, tak já s tím jako nemám problém a náš kondiční trenér, který jako je jako extrémně chytrý a vzdělaný jako chlap, tak to dost často dělá, že klukům do těch rozcviček ty pliometrie dává. Nebojí se toho, ale je pravda, že předtím jako důsledně musí přijít správný rozcvičení.
aby se ty kluci jako nezranili, protože samozřejmě jako dynamický odraz, ať už do dálky nebo do výšky, je jako strašně náročný na třeba jako lýtkový svaly, zadní stehno a často tam dochází k nějakým jako obtížím v tomhle směru, jo. Takže můžeš, ale musíš ty kluky dobře rozcvičit. Tak. Teď se přesuneme na konec tréninku. Já tady jenom zase zopakuju něco, co už jsem asi říkala, ale ono někdy je lepší říct to několikrát. My tady budeme chtít využít ten efekt té regenerace. Já jsem tady ještě dala jednu zkratku SIMT, což je Sport Induced Muscle Trauma, jako sportem vyvolané poškození svalu, což je jako něco, co se děje normálně. Jo? To prostě jako v momentě, kdy se prostě rozběhnete a běžíte někam kilometr, dva, pět, osm, maraton, tak si prostě ten sval nějak poškodíte. On se tou prací poškozuje prakticky i jako při běžných denních činnostech, jenom ne nějak jako výrazně. A tím, že vlastně máte tohleto poškození toho svalu, tak tím, že začne se nějak jako hojit a to tělo je na to citlivější a vylijou se prostě nějaké jako základní prostě věci, to je fyziologie, to není důležitý, tak vám pak vznikne ta svalová jako bolestivost, ten DOMS. Takže to je, jako je cílem vlastně jako trošičku zmírnit tyhle ty dopady toho pohybu. Můžu tím pádem, protože už jsem jako zahřátá, jsem po tom tréninku a chci jako ten sval opravdu jako spíš jako regenerovat, tak můžu jít rovnou do mnohem větší hloubky než na začátku, ale pořád tam platí to pravidlo o takové té příjemné a ještě snesitelné bolesti. No, jako skočit na válec a zhomoždit si sval u stehenní kosti nikdy není dobrá varianta. Zahraniční autoři se docela shodují na tom, že regenerační válcování by mělo trvat díl než ty 2 minuty na partii, mělo by být jako klidnější, pomalejší, tak jako v delším tahu. Jo? Měli byste jako jít pomalejc prostě po tom jednom konkrétním svalu, vůbec nemáte kam spěchat, protože vám to ušetří čas statického stretchingu, který se musí prostě dělat strašně dlouho. A zase v citlivějších místech si můžu změnit buď náčiní nebo směr, pokud mám někde nějaký problém, tak se tam můžu pošťourat jako o něco hloub, třeba tenisákem. Jsou to teda pomalejší, táhlejší pohyby ve větší hloubce, ne v nějak jako náročných pozicích, pokud se teda nechcete přidat ještě posilování třeba na konec tréninku, taky se to tak dá dělat. Já to nemám moc ráda, protože ty kluci už jako toho většinou mají dost. A pořád platí to, že se nevalcuje přes kostní výstupky a citlivá místa. A tady se fakt jako snažím dostat to tělo jako do maximálních rozsahů pohybu. I třeba v té končetině, kterou mám jenom opřenou a nikam se jako neválcuju, tak můžu se dostat do jako velkého rozsahu třeba v kyčli nebo v koleni a je docela hezký jako využít i tenhle ten efekt toho jako protažení a pohybu na té končetině, která ta zrovna nepracuje na válci. A já se tady jako zase ještě vrátím k tomu silovému tréninku. Já si prostě myslím a je možný, že to bude někdo rozporovat jako z mých kolegů, já si prostě myslím, že po silovém tréninku to varcování prostě nepatří. Silový trénink a excentrický jako kontrakce, což je takový jako to tahání proti jako velkým váhám, tak je jako extrémně poškozující pro ten sval a já bych se tam možná trochu jako bála toho, že se tam zbytečně ty traumata jako zvětší tím velkým tlakem. Jo? Všechno to má prostě nějakou míru a ten válec ne všechno úplně jako zachrání. Takže tak, já mám bych... tady další otázečku pro tebe. Ano? Sorry, já jsem tě přerušila, myslím, že to stihnu. No. Prosím tě, Vláďa Bucha se ptá, takže 2 minuty na svalovou partii a pokud si to lítko rozdělí na 3 části, tak válcuješ 6 minut lítko a pak 6 minut druhé? Můžeš. Jako, spadá to do kategorie 2 minuty plus, to znamená, že můžeš rozdělit lítko na tři části a každou válcovat 2 minuty, ale není to úplně takhle jako nutný. Jo? Ono je to orientační samozřejmě, jako jakýkoliv číslo já tady řeknu, tak není dogmaticky, protože když budeš válcovat zadek třeba, nebo spoužiješ míček a budeš ho dělat 2 minuty, tak to je jako úplně dostačující pro tu konkrétní partii. Když si to lítko rozdělíš na 3, tak tam já bych se jako spíš věnovala třeba 90 vteřin každý tý jako části
protože ono to jako jde o celý ten sval. Jo? To, že budeš jako válcovat jednu hlavu toho lýtka nebo jednu stranu toho lýtka, tak samozřejmě má efekt jako na celý ten sval. Ale doporučuje se to rozdělit, protože každý ta část toho svalu samozřejmě funguje jako trošku jinak. Ale zase jako válcovat 2 minuty jako vnitřek lýtka, vnějšek lýtka a střed lýtka je jako zase trošku extrém. Takže já bych si myslela, že jako lýtku se budu věnovat jako 4, maximálně 5 minut a šla bych jako dál. Ale jo, jako dá se to samozřejmě dělat jako mnohem díl. A jsou kluci, kteří dělají ty lýtka jako mnohem díl, protože jako je dramaticky bolej druhý den a je dobrý tomu se jako pověnovat. Tak. Takže jsme se skončili toho silového tréninku a tam já už jsem asi řekla, co bylo potřeba. Tak. A teďka nějaké jako moje, řekněme, jako empirické doporučení, které jako nemůžu úplně podložit nějakou literaturou nebo ničím jiným než svým názorem. A to je asi jako důležitý, protože se 100% najde někdo, kdo vám řekne, že to říkám úplně špatně, ale tohle je jako moje osobní zkušenost a dlouholetá zkušenost jako s vrcholovými sportovci, a to nejenom florbalisty, protože mě chodí do mojí praxe chodí hokejisti, basketbalisti, jako ultratrail běžci, ultramaratonci, takže je to poměrně jako velká skupina různých typů atletů, se kterými já mám zkušenost a tak nějak jsem jako časem vyextrahovala tyhle ty věci. Tak, po silovém tréninku a ani před silovým tréninkem já prostě nedoporučuju válec. Před silovým tréninkem vám to utlumí některé svaly, které potřebujete pro to, aby se jako dobře jako posilovalo, a po tom silovém tréninku já si prostě pořád myslím, že tam nějaký efekt jako na to mikrozranění v těch svalech ten válec má a nechci to riskovat. Jo, je možný, že jsem někde minula studii, která říká opak, ale já prostě to jenom nechci riskovat a nechci jako laicky řečeno, když si velkým posilováním trošku jako naruším strukturu toho svalu a pak hopnu na válec a 6 minut se válím, tak bych se prostě bála, že se tu díru v tom svalu jako zvětšuju. A teď se jako nebavíme o díře, která má 2 cm, bavíme se jako o díře, která má jako mikrometry, prostě to je fakt jako maličký, to je mikrotrauma, který byste viděli jako na mikroskopu, ale ne okem. Takže bych se tomu prostě vyhnula. Myslím si, že se dá jako po silovém tréninku zvolit jako jiný ukončení. Ono se po silovém tréninku dneska už jako v podstatě nedoporučuje se ani normálně protahovat, protože tím jako zrušíte efekt toho posilování, to je zbytečně. Jo. Takže po silovém tréninku se prostě jako odchází domů s nějakým lehkým jako spíš mentálním a uvolněním a třeba jenom jako lehkou nějakou jako výklusem a něčím jako fakt jako lehoučkým jako na ukončení, takovým to jako oddechnutí. Pak jako specifický jsou tady ty excentrické cvičení, což jsou jako typy cvičení, ve kterých se jako, nevím, jestli se to dokážete představit, ale zatnutý sval se v nich jako prodlužuje. Modelově je to třeba cvičení, říká se tomu Nordic Hamstring Exercise, taky na něj mám video, můžu vám ho potom ukázat. Když si kleknete na kolena, špičky si strčíte třeba pod nábytek nebo pod šprušle od žebřin, abyste se jako udrželi v tom kleku a nešli ty nohy s váma. A budete přepadávat jako z toho kleku vysokého na břicho, tak vaše zadní stehno, přestože se vlastně snaží brzdit ten pohyb, tak se prodlužuje. A to je jedno z nejnáročnějších cvičení jako na svalové skupiny a strašně moc ten sval tam jako trpí. V uvozovkách trpí, on to potřebuje, protože to je jako věc, kterou v životě normálně používáte. Používáte ji v běhu, ve skoku, v brždění, v chůzi po schodech, ale moc se necvičí. Ale potom bych určitě jako ty nohy neválela. Tak. Po vytrvalostním tréninku a třeba zejména běžci to jako milujou prostě po dlouhém běhu, tak můžete válet klidně hned, prakticky bez omezení a zase záleží na tom, co vám dělá jako dobře. Já třeba hnedka po tom běhu neválím, protože ten efekt pro mě je strašně jako malej. Já si jako počkám na takovýto stuhnutí po těch 2 až 3 hodinách, kdy se
vlezu do sprchy, udělám si buď teplou nebo střídavou sprchu, teplá, studená, aspoň 6x v nějakém intervalu vystřídat a pak si vlezu na ten válec a rozválím si ty nohy takovým tím jako klidným, dlouhým i třeba jako 20-minutovým celkovým nějakým válením s tímhle odstupem. Záleží na tom, co pro vás jako je ten hlavní efekt, ale mám jako klienta ultramaratonce, který prostě jako uběhne 35-kilometrový trénink, vleze na válec, 10 minut válí jednu nohu, 10 minut válí druhou nohu, jde do sprchy, šoupne na to jako ledovou sprchu a jde domů. Jo? Co se týče tréninku typu floorball, který nás asi zajímají úplně nejvíc, tak úplně jako ideální by bylo válec s nějakým odstupem, třeba těch 2-3 hodin, a zase ve spojení s tou sprchou, ale používáme to jako bezprostředně po tréninku, protože je to lepší než nic a je to rychlý. A ten efekt to má, jako rozhodně ho má ten válec i hnedka po tom tréninku. Mám prostě kluky, který jako se vyválejí na tréninku a jsou úplně v pohodě a nepotřebují doma dělat nic. Mám chlapy, který prostě už jsou starší, mají nějaké jako starší zranění na těch svalech a potřebují se vyválet a třeba ještě staticky protáhnout. A potom mám jako kluky, který se sice jako s náma vyválej, ale pak vědí, že doma musí ještě jednou, protože jako největší efekt to pro ně má třeba až 3 hodiny po tom tréninku. Ale myslím si, že po typu zátěže floorball je jako optimální válet klidně hned. Já to tady využívám, ten efekt vlastně toho, té prevence, té stuhlosti, bolesti svalů do toho dalšího tréninku. Já bych si takovýto kryo, který se dneska dostává hodně do popředí, vlezu do té kádě s ledem nebo se otužím, tak já osobně bych to zase použila až po tom válcování. Jo, protože mně prostě přijde, že jako do toho staženého, vymrzlého svalu, kdy jsem se tam jako snažila jako s tím něco udělat, tak hnedka potom vlíst jako na ten válec není úplně ono. Pokud by to bylo tak, že si dáte kryo, jako schladíte to a pak počkáte na ten efekt, kdy se ty svaly jako hodně prokrvějí a přijdete domů a 3 hodiny potom se jako rozválí, tak je to úplně jiná pohádka. Ale když bych já měla svýho hráče poslat jako hnedka po zápase na válec a do krya, tak ho nejdřív pošlu na válec a pak ho pošlu do krya. Tak. Válec a statický stretching. Tady je to zase takový jako docela optimální spojení, i když statický stretching se dneska v podstatě jako přestává dělat, protože je poměrně jako náročný na ty pozice, ve kterých se cvičí. Málo kdo ho dneska cvičí dobře a je tam jako obrovský problém v tom, že abyste v tom statickém stretchingu udělali tu práci, kterou potřebujete, musíte tam vydržet jako v rámci desítek vteřin, spíš až jako minut, jo. Říká se, že takový ten jako nejoptimálnější efekt statického stretchingu je někde jako na druhý minutě. Takže když si tak jako protahujete přední stehno, zadní stehno, tak byste tam vždycky prostě měli vydržet přibližně ty 2 minuty, což je hrozně dlouhý. Ale někdy je potřeba to jako s tím válcem spojit, zejména, jak jsem říkala, u kluků, a který mají třeba nějaký jako další problém nebo mají opravdu extrémní zkrácení některých svalů a je potřeba uvolnit. Takže foam rolling, FM, foam rolling není prostě všemocná jako varianta. Je to něco, co má docela krátkodobý efekt v desítkách minut, ale může nám to trochu jako pomoct před tím statickým stretchingem, že třeba pro nás to nebude až tak úplně jako nepříjemný. Některé struktury, nejčastěji vazivo, což jsou šlechy, jako úponoví těch svalů a vlastně část i v těch svalech to vazivo je vevnitř, tak prostě potřebuje mnohem větší čas a mnohem větší natažení pro to, aby se uvolnili, než jako sval jako takovej. A tady právě potřeba potom ten statický stretching zařadit. Já jsem ho teď zařazovala několika svým hráčům na takový chronický obtíže s kolenem, kdy prostě oni mají tak zkrácenou úponovou šlechu předního stehna pod češkou, že je potřeba jí jako opravdu hodně protáhnout a to prostě válcem neuděláte, jednak se tam tím
tím balancem nedostanete a druhá, jako potřebujete, aby se fakt to, jako to, ten úpon natáhnul a hodně se protáhnul a dlouho se v tom jako vydrželo, aby se tam uvolnil ten problém. Takže optimální to spojit u těchto těch kluků například jako rozvalcovat pořádně to přední stehno a potom tam šoupnout nějaký jako statický stretching na to konkrétní jedno místo, kde je to jako hodně potřeba. Válec se teda potom dá využít i jenom jako pomůcka pro ta stretchingová cvičení, jakože si někde odložím třeba nohu, nebo si díky tomu jako dostanu o něco dál, nebo si tam udělám nějakou podporu, taky jsem pár videí jako na tohle téma natočila, jen tak jako spíš pro inspiraci, než že byste se jimi měli úplně nějak jako hodně řídit. Dá se zase najít jako mraky materiálu na YouTube třeba. Tak prosím tě, je tu další otázečka. Od Aleši možná rád bych si vyjasnil, to rolování nemá význam po všech typech silového tréninku, spadá po to i trénink zaměřený na core nebo výbušnost nohou, různé skákací cvičení, závorce teda, kde se pracuje s vlastní vahou těla, díky. Jsem ti to teda přeložil ze slovenštiny, jo? Jo, tak děkuju. Já odpovím v češtině, že moje slovenština je tragická. Takže... Ne, to ne. Já si myslím, že právě jako do takového toho jako plyometrický core tréninku, vlastní váha těla, jako se to docela hodí. Že tam si jako docela pěkně právě jako zpřístupníš ten range of motion, ten rozsah, který potřebuješ a právě ten sval si jako připravíš. Když se bavím o silovém tréninku, tak si fakt jako představím takový ten trénink s železama jako v posilovně, kdy prostě jdeš ty velký segmenty, jako je mrtvej tah, jako je dřep jako, a dáváš tam docela těžký váhy. Jo, ono se jako samozřejmě dá jako válcovat i před některýma typama těch posiloven, ale jako pro zjednodušení toho dnešního jako semináře, který jde hodně jako po povrchu té problematiky, bych prostě, když jdu tahat železa, tak neválcuju, řekla. Tak, jsme se dostali trošičku k těm videům. Tak já tady mám ty úplně jako základní pozice, kterých, jak vidíte, je jako 7, tak jenom jako úplně v krátkosti. Tady máme zadní stehno, začíná se poměrně hluboko pod tím kolenem, ale jak vidíte, tak jako pod úplně kolenní jamku nejdu a nahoře na tom zadku je taky kost, která vlastně tam ohraničuje ten sval. Tady, jak vidíte, jsem si odložila nohu na nohu, takže jsem tam už jako přidala tu akcesorní, tu další váhu a jsem tam poměrně hodně hluboko. Jo? Nebudu to opakovat, máme málo času, on tam dostanete tu prezentaci potom asi k dispozici, tak si to budete moct pustit. Tady máme potom další jako velkou svalovou skupinu, možná, jo, bezva, co nám to sice nezvětšilo, ale nevadí. Tak, jo, tady jsem, tak počkej, já se tady možná z tohohle toho jako, ne, udělám to tady. Je tam vlastně přední stehno zase těsně nad češkou až k pánvi, tady se dá jako natáčet ta noha víc stehnem na stranu, dovnitř nebo ven a vlastně rozdělit to stehno, dá se potom válcovat i jakoby v tom, to se sice úplně nepovedlo, ale jako válcovat v tom, že ty nohy obě dvě vlastně hodíte zase jako na sebe a jdete plnou vahou na to stehno. Pak je tam to třetí video, vnitřní strana stehna, já jsem v tom prvním řádku, ve třetím videu, který se nám doufám rozjede. A jestli ne, tak já to schodím a případně se podívám normálně na svoji plochu. Tak, vteřinku. Tak. Tak. Ještě jednou. Super. Tak, tady máme to vnitřní stehno. To je technicky asi nejnáročnější. Trošku se tam volí jako jiná jiný směr toho válcování a tady je to opravdu jako potřeba zastavit těsně jako pod pánví, abyste si tam nezhmoždili to, co nemáte. Nevím, jestli se nám zase rozběhne to další video. Na to se trošku jako omlouvám, protože když jsem to zkoušela, tak mi to normálně jako jelo. A to budeme dělat takhle. Tak. Tak.
mrknem na to, zkusíme to z počítače, jestli Já to uvidíte. Rovnou ti dám otázku, když to bude ano. Žádat. Lukáš se ptá, chtěl bych se zeptat na klasické letní turné. Hrají se tam 2 až 3 zápasy během dne, tak jak postupovat tam? Čistě podle informací tady bych řekl vyrolovat klidně po každém zápase a večer staticky protáhnout. Jaký by byl ideální postup? Bavíme se o tom, že pauza mezi zápasy je v řádech menších hodin, v závorce 2 až 5. To je vlastně jako úplně přesně, musím jako pochválit to pochopení, protože já bych fakt jako klidně válcovala před každým po každým, jo, jako v nějakým prostě takovým příjemně jako lehkým formátu, že na začátku bych se to prostě hodila, tam to projet jako je relativně rychlý, to je fakt otázka jako jestli 10 minut, tak je to dost a na konci bych se zaměřila na ty svaly, o kterých prostě víš, že máš jako zlehka přetížený nebo že tě začínají tahat a pokud tě někde něco tahá, tak bych do toho přidala ten statický stretching jako tam večer. O, dá se samozřejmě přidat i jako mezi ty zápasy, ale vlastně jako není proč, ten válec si myslím, že dost té práce udělá a pak je tam teda ale taky potřeba udělat trošičku vždycky jako ten rozsah toho pohybu, aby se dostal do té správné provozní teploty. No, ale klidně válec jako přesně jako na tohle ten válec naprosto jako perfektní, že ti ten efekt jako zprostředkovává prakticky jako pořád dokola. Tak, tady máme to boční stehno ještě jednou, jestli se to jako teda tady pustí v počítači. S tím jsem trošku nepočítala, že se to tímhle způsobem zasekne. A... Tak, super. Tak, jo. Tady je boční strana stehna jako zvenku, což je věc, která je jako extrémně bolestivá. Když máte nohu vepředu, je to jednodušší, když máte nohu vzadu, je to těžší varianta. Když si dáte nohy na sebe, je to varianta nejbolestivější a nejtěžší. Jak vidíte, tak já to jako jsem schopná udělat, což mi taky nějakou práci dalo. Jo, tak to máme tohle. Přední stehno jsme, myslím, viděli. A pak tady mám holeň na válci. Pardon. Tak. Bavíme se o té, řekněme, jako vnější části holeně, případně se ty holeně dají potom válet jako i 2 na 1. I na tohle třeba jako pro mě optimálnější využití jiný pomůcky, pomůcky míčku, ale pak jsem to tady natočila ještě na tom válci jednou jako ze strany, což je varianta dynamická do rozcvičky, kde se zase dá jako nakládat té holeni třeba i tou druhou nohou. Ale najdu tady ještě tu holeň. Najdu tady tu holeň s tím míčkem. Já jsem tady použila něco, čemu se říká dual ball. Dá se to buď koupit za nekřesťansky velký peníze, spojený míček, ukážu vám, anebo si silonkou, případně nějakou síťkou můžete spojit takhle jako úplně jednoduše 2 tenisáky a udělá vám to stejnou práci. Holení kost umístíte mezi ty tenisáky a poměrně velkou silou tlačíte prostě tu kost mezi. Jo, projedete tam spoustu jako super místeček, který jako fakt bolej a jsou fakt nepříjemný. Tak, holení jsme dělali. Tak a teď tady máme ty hýždě jako další velkou skupinu. Tam se zase dá postupovat jako na několika variantách. Tady máme hýždě nebo zadek. To je taková jako nejčastější, takže buď můžu válcovat tak, že vlastně jakoby sedím na tom válci a tam, kde potřebuju, někde mezi pánví a sedacím hrbolem válím, nebo si tu nohu dám takhle přes nohu, vidíte, že mi to občas taky dělá problém ještě pořád, nebo si dám nohu přes nohu, tím přístupním úplně jiný svaly a jdu vlastně do větší hloubky. Já nejsem úplně jako, řekněme, hubená holka, takže mě ten válec jako tu službu udělá, ale kdybych měla mít o 10-15 kilo míň, tak už se tam dobře nedostanu. A tím pádem je potřeba využít na hýždě nějaký typ balónku. Já jsem tady použila tu jakoby, certifikovanou kouli, vlastně, která je pěnová. Ta je teda významně tvrdší než ten válec, což mě dost překvapilo. Není to úplně příjemný, takže třeba tenisák je jako varianta mnohem příjemnější. Takže zase umístíte kouli prostě do středu jako toho největšího svalu na zadku a libovolným směrem si tam jako rozmasírujete
v angličtině se tomu říká sweet spot. Jo. Jsou to takové jako místa, které jsou fakt dobrý a fakt jako fakt dávají. No. A pokud by na vás jako celou vahou těla válcovat ten zadek bylo moc, tak jsem vám natočila ještě variantu s koulí jako lehčí o zeď. Když si vlastně opravdu střed zadku v lehkém podřepu opřete jako o zeď a válíte se libovolným tlakem proti tomu míčku jako do té zdi. Jo, dá se to dělat v různých úrovních toho zadku. A tohle je docela příjemný, naši kluci to poměrně hodně jako používají. Tak. Prosím, tady otázečka, proč je vnější stehno v závorce rovnítko IT band, nevím, jestli to nějaká zkratka, nebo jsem jenom hloupej, je nejbolestivější při rolování, díky. Jo, no to je docela jednoduchý, protože je tam jako obrovský kus úponový fascie poměrně malýho svalu, která je široká, strašně moc jako tuhá, poměrně silná a ještě k tomu vlastně jako spojuje dvě skupiny, které pracují jako proti sobě mechanicky. A tím pádem tam jako vzniká neuvěřitelná jako spousta jako zkrácení a bolestivých bodů. A ono obecně za toto vazivo má jako tendenci jako retrahovat, stahovat se hodně. A tím pádem v momentě, kdy se jako o tohle to opřete, ještě tam je poměrně dost jako dostupná kost pod tímhletím jako traktem. A tam jako jdete do velké hloubky, do silného vaziva a je to prostě jako výživný primárně z tohohle toho důvodu. Prostě vazivo se tam hodně retrahuje, hodně se tam stahuje. Některý chlapi, když se jim podíváte ze strany na stehna, ženský to zase moc nemývají, jo, ale tak některý chlapi mývají jako uprostřed té boční strany stehna jako žlábek vlastně, což je jako to stažení té fascie fakt úplně jako dovnitř do toho stehna a to třeba hodně ovlivňuje polohu kolene nebo třeba hybnost kyčle a je to poměrně velký problém, pokud jako začnete řešit nějaký bolesti kolenního kloubu. Tam se to musí uvolňovat poměrně často a je to dost nepříjemná záležitost. A ten válec v horizontu několika jako dlouhých týdnů to může docela pěkně povolit. Tak. Jdeme na lítko. Já jsem tady zvolila zase variantu poměrně jako lehkýho válení. Dá se tady potom otočit ta noha zlehka ven. Ještě pořád jsem ale na zadní straně toho lítka a zlehka dovnitř. Jo, a tady jsem taky zvolila ten transverzální postup, kdy já když to zastavím, tak vlastně teď ten válec je opřený v místě, kde se potkává jakoby vnější hlava, vnitřní hlava toho lítka a takový ten třetí jako část toho svalu, která je hodně v hloubce, se tady v tom místě jako potká. A to bývá nejbolestivější místo u běžců na lítku. A vlastně vy to můžete tím válením po některých těch místech, já to malinko vrátím, do té strany takhle vlastně, ještě to vrátím, tímhle tím válením s různou jako vahou můžete si to tam jako promasírovat. Tohle je zase ta úplně extrémní varianta noha přes nohu, kdy tam jako naložíte poměrně hodně váhy. Jo? Tak. Což si myslím, že jsme udělali ty základní cviky. Já zůstanu tady v tomhletom modelu těch videí, případně to pak doproklikám. Ještě jsem potom tady natočila video s chodidlem. To hrozně ráda používám, protože chodidlo je věc, která nás jako nosí a svaly na chodidle dost spolupracují s kotníkem a my potřebujeme, aby nás prsty odrážely a celý vlastně běh se odvíjí od odrazu chodidlem. Dost kluků má třeba křeče do chodidel nebo nemají ty nohy dost citlivý a mají tam poměrně dost takových jako stuhlých míst. Tak jako golfový míček je jako prima varianta, kterou si můžete tu nohu zase libovolným tlakem anebo třeba i nějakým jako pohybem uvolnit. Jo? Ještě jednou. Fakt je to jako kterýmkoliv směrem mezi vlastně palcem a patou, do jakýkoliv hloubky vám to bude dělat radost. Nebo radost je asi silný slovo, ale bude vám to dělat dobře. A tohle to je ta varianta, kdy já si tady najdu jakoby citlivý místo, zatlačím do něj tím golfovým míčkem a pohybem těch prstů vlastně jako tahám za ten sval, který jsem tam zatlačila tím golfovým míčkem. Jo, to je takový ten dynamický pohyb při tom válení. Tak. Já pro tebe mám další salvu otázek. Ano. Výborný.
Tak, co bys doporučila jako alternativu pro tenisáky na tu holeň, prosím? To mě bolí jenom, když už na to koukám. Hele, stačí ti i jeden tenisák, dá se to udělat jedním tenisákem, dá se to udělat měkčím jakýmkoliv míčkem, když dojdeš do hračkářství a podíváš se na nabídku nejrůznějších línotenisových a hopíkatých míčků, tak najdeš určitě jako tvrdost, která tě bude bolet od pohledu méně než tenisák. Ale on ten tenisák jako není nějak jako dramaticky tvrdý. Jo? Jako používají se třeba hokejbalový míčky, které jsou teda fakt jako nechutně tvrdý, anebo třeba softbalový míč. A nebo se používají ty dualbóly, který snad ještě ukážu, že se k ním proklikám ještě. A to je teda jako vůbec jako zábava. Jo? Takový dualbol, to je hrozně tvrdá záležitost, která fakt jako bolí a musí se s ní opatrně. A nebo pak můžeš použít jako opravdu jako za začátku třeba jen ten obyčejný válec, kterým jako seš tam ve velký ploše, takže se nedostaneš tak hluboko a zpřístupníš si jako toto patro nižší tím válcem. No, máme něco Další dalšího? otázka. Už jdu na tebe. Omlouvám se, za to zaznělo, ale je možné, lomeno bezpečné, rolovat i spodek zad? Slyšel jsem, že nikoli. Či komplet celá záda? Děkuji. Tak, to nezaznělo, k tomu jsem se ještě chtěla prokousat a já třeba rolování zad obecně jako nepodporuju. Spousta lidí to dělá. Spousta lidí si i jako prokřupává v uvozovkách páteř tím, že prostě nalehnou na ten válec. Já si myslím, že to jako není úplně dobře. Prostě zádový svaly, ano, dají se válet i jako tenisákem, najdete na to zase tunu videí. Dá se zvolit třeba konkrétně pro nějakého jako typicky pacienta místo, kam si vrazí tenisák a tím si něco uvolní, ale jako paušálně lehnout na válec a válcovat si spodek zad nebo hrudník je podle mě prostě věc, která není asi úplně nebezpečná, ale nemá podle mě tolik benefitů, kolik si lidi jako představujou. To, že to zakřupe a vám se jako v hlavě uleví a máte pocit, že ta hybnost je jako lepší, je takový jako, řekněme, placebo efekt, protože tam se v tu chvíli jako v té páteři vůbec nic nezmění. Takže tohle bych jako nedoporučila na široký použití. Další otázka. Je normální, když den po promasírování chodidla tenisákem, lomeno golfovým míčkem, bolí paty? Zajímavá otázka a myslím si, že to normální není a doporučila bych jako si to skonzultovat s nějakým fyzioterapeutem. Jestli tam jako neděláte třeba zbytečně do hloubky, nebo tam není nějaká dysfunkce na těch svalech, jestli vám tam se jako třeba nezakládá na ostruhu. Protože jako to není úplně jako kýžený efekt bolest paty. No, a to je zatím všechno z otázek, tedy můžeš klidně Super, tak pokračovat. já pokračuju. Super, tak já jsem tady ještě vytvořila nějaký další videa, tak to vem takhle jako postupně z toho, co tady jako mám. Ještě, jestli nepotřebujeme nějaký speciální válení, tady už asi není. Tak, jo, já se podívám, jestli mi tady někde zůstala ta prezentace a nezůstala, nevadí. Tak já si tady zase vás ještě schodím přes plochu, si tady otevřem tu prezentaci někde. Možná, jo, tady. Tak, aby jsme to se dostali tam, kam potřebujeme, jenom to takhle v rychlosti. Tak, válec se dá použít i nejenom k válení. To je docela jako dobrá zpráva, protože je to poměrně jako drahá hračka pro někoho a je dobrý umět ho použít i jinak. Třeba pro posilování. Já jsem tady fakt jako vypíchla jenom dva cviky, které mi přijdou jako fajn a přijdou mi dobrý a dá se jich zase jako vymyslet i najít jako milion. Takže tady máme třeba nevím. Dobře, tak to zkusíme tady odsaď. Viděl jsem tam spor s válcem, tak to bude asi ono. No, to bude ono. To Tak tam. počkej. Jo, spor s válcem, výborně. Děkuju.
Tak, teďka prosím vás, nehleďte na kvalitu, neb jako moje kvalita tohohle provedení není příliš jako valná, jo? Ale tohle je vlastně vzpor klečmo. Tady jste opřený o kolena, tady jste opřený o ty ruce, tím, že nanesete poměrně větší část váhy na ty ruce a změníte úhel v loktech, což byla ta první varianta, padlé, tak zapojíte docela dost ty svaly tady. Je to takový to jako varianta na kolečko, takový hodně často, jak mají takový to jezdící kolečko chlapy a jezdí s tím dopředu a dozadu, tak se tohle to dá docela jako napodobit v menším rozsahu pohybu, ale lze to. Já jsem se pak pokusila k velkému rozradostnění přihlížejícího kameramana udělat to i ve vzporu. Vidíte, že to jako není nic jednoduchého, takže se to tam dá se to docela jako zařadit. I ten malý pohyb těma rukama tam a zpátky vám zvýší ten load toho vzporu. Ještě jsem tady měla připravený dřep a třeba na něj jako dojde. Jo, jenom když se tady podíváme na tohleto video, já tady zkusím se propracovat k té prezentaci takhle. Třeba nám to půjde. Takhle. Co? By se to líbilo? Jo, hele. Tak, jo, dá se dělat vlastně tenhle ten dřep jako s tím prokluzem. Je to taková varianta na bulharský dřep. Zase je tam velký rozsah pohybu. Je tam jako trošku trapoválení té holeně, ale je tam ten dřep, který se dá dělat jako v mnoha různých variantách. Pak když se podíváme na tu pomůcku, která by se teoreticky dala použít i pro nějaké varianty statického stretchingu, tak já mám docela ráda jako protažení na iliopsoas, bedroky čelostehenní sval. Ten válec nacpete vlastně jako pod záda mnohem, a ten zadek by vám měl víc asi padat, já jsem to tady neodhadla úplně dobře, víc padat přes ten válec. Nohu jednu přitáhnete kolenem co nejvíc k hrudníku, abyste si zafixovali bederní část, a tu druhou nohu jakoby volně vyvěsíte přes ten válec, tak aby se vám tady jakoby napijaly ty svaly v tom v úzovkách třísle, jo? Ten bedroky čelostehenní, který prochází tím tříslem, a necháte ji tam viset. Vzhledem tomu, že to je statický stretching, tak ji tam necháte viset jako násobně déle, než jsem to nechala já na tom videu, třeba až ty 2 minuty. Jo? Tak. To je tohle. Pak jsme tady udělali protažení na čtyřech. Teď já, když se tady na to podíváte, tak vypadá to velmi podobně jako u toho posilování. Nicméně já mám tady jako mnohem víc váhy na kolenou a vlastně jako vzadu těžištěm. A budu dělat úplně jiný pohyb těma rukama, a to je do protažení a do velký vlastně jakoby extenze, ještě jednou, do velký jako extenze teď toho hrudníku, natažení těch ramen, a já se tady snažím vlastně jako hrudníkem jít hodně dolů a směrem za tím válcem, jo? Takže to je jako varianta nějakého jako, řekněme, dynamičtějšího protažení třeba těch zad. A co je teda pro mě úplná pecka a strašně si to jako užívám a myslím si, že jsem teda asi trošku blázen v tom, tak je tohle cvičení. Já jsem si tady připravila válec, který si dám někdam do středu hrudníku. Ono se to dá cvičit jako v nižší části hrudníku, uprostřed nebo i nahoře. Ten kettlebell je tady proto, že já si vlastně potřebuju, jako řekněme, chytit ruce někde. A zase, může to být, buď si sundáte třeba nějakou těžkou tyč, osu, že v posilovně chytíte si za osu, nebo třeba pod nábytkem se dá často, pod sedačkama se dá chytit, nebo něco, co vás jako udrží vzadu. Protože já se tady natáhnu přes ten válec, zvednu zadek, tady si zafixuju ruce tím závažím. A teďka, vlastně jako v tomhle extrémním jako prodloužení té páteře a jako tý, tak extenzi toho hrudníku, položím zadek na zem. Když byste tohle si zkusili doma, tak dávejte bacha na to, aby vám nevylezly žebra a ramena jako nahoru k uším. Vlastně ono to tady není moc vidět, já mám tu pohyblivost fakt velikou, kdy vlastně já ten hrudník tlačím jako směrem k té pánvi, jo, a ten oblouk tady, který já tady vytvářím v tom hrudníku je velikánský. Pak se tam hodně dejchá do břicha, aby se všechny ty
tkáně na přední straně jako protáhly. A tady, a teď jako miláčkové pozor, opravdu jako 2 minuty na férovku ležíte a trpíte. Strašný cvičení. Ale ten efekt jako uvolnění toho hrudníku a žeber je naprosto jako neuvěřitelný a já si to vždycky hrozně jako užiju. Takže se to fakt vyplatí. Tak. Já se teda přiznám, že dělám něco podobného, ale s velkým gymnastickým míčem. Teda. S válcem jsem to ještě nedělal, to je dobrý nápad. Tak, to zkus s válcem, užiješ si to mnohem, mnohem víc. Tak, to jsem vyčerpala vlastně ty statické stretchingové věci a pak se dá tady jako zařadit ten válec i jako taková prostě blbůstka, pomůcka jako pro dynamický stretching nebo kompenzace. Tady jsem zase připravila nějaký 3 varianty z milionů, což je například mobilita, tady mobilita kyčelního kloubu. Tak, vy si tady výchozí pozice. Sednete si zadkem maximálně ke stěně, přilepíte záda, nohy necháte natažený a válec vám tvoří překážku, kdy vy vlastně jako zvednete patu ze země nahoru, aniž byste změnili úhel v zádech a v pánvi a přehodíte nohu přes válec. Jo, nahoru a dolů. Ještě jednou možná. Tam a zpátky. Jo? No, a když jste potom jako opravdu velký machři, tak to umíte i přes postavený válec. To já ještě neumím, z toho mě chytá křeč do stehna. Ale dá se tam využít třeba ručník a trochu se jako připomoct. Jo? Tady to není úplně zřetelný, protože já tu nohu jako svou vlastní silou zvedám kam až to jde, což je někam do úrovně těch jako šrafiček. Pak už to těch pár dalších centimetrů jde, tak si při vytáhnutím ručníkem a zase i na druhé straně ji vlastně jako svojí vlastní silou pokládám a opakuju. Jo, velká mobilita kyčelního kloubu, což je tohle. A pak tam máme nějaký rotace ještě. To byl kyčelní kloub a tady mám nějaký rotace. Rotace s válcem třeba na záda. Já používám hodně rotační cvičení na záda. Základní poloha. Lehnete si vlastně na bok, skutečně jako na bok kyčle a na bok ramene. Jednu nohu odložíte na ten válec, tady se docela vyplatí mít ten válec jako dlouhej nebo delší v podstatě, jo, ale stačí i tenhle ten, jenom nesmíte nechat spadnout kotník pod úroveň toho válce. Podepřete koleno, když byste měli dlouhý válec, tak podepřete i kotník a teďka tu ruku, kterou máte nahoře, předpažíte, otočíte, bylo vidět, jak jsem tím válcem vlastně jakoby projela dopředu tím stehnem a odvalím, odroluju jako hrudník a celou tu páteř do té rotace směrem dozadu. Jo, pořád se snažím tím válcem tlačit dopředu, teď dopředu a pořád aktivně tlačím a snažím se jít do co největšího rozsahu toho, aby to skutečně byla rotace. Jo? Já jsem tady měl teda otázku, když nervovat záda, tak jak je uvolní, jinak uvolnit a co konkrétně na bedra, které jsou při florbalu velmi namáhaná. Děkuji za odpověď. Když teda teď jsem viděl to video, tak možná i částečně jsem odpověděla, ale nechám ti odpovědět. Jasně, jo, záda dostávají zabrat jako hodně, to určitě. Já si myslím, že pokud jako dostávají zabrat jako neadekvátně bedra, tak to většinou znamená, že tam je jako slabší břicho. Jo? Protože když se podaří správně podržet břichem bederku, tak to zatížení se tam jako významně sníží. Ale samozřejmě je ta potřeba tu bederku jako, řekněme, uvolnit. Já se tady teda přesunu do jiných jako videí. Vydržte sem. A jsou tady některé jako varianty věcí, které se dají na tu páteř udělat. Jo. Což je například, když už jsme u těch rotací, tak je třeba čekejte, tohle jsem byla úplně připravená. Tak, tady je třeba hluboký dřep s rotací. Jo. Hluboký dřep, poměrně základní cvik, který si myslím, že je potřeba, aby uměli jako všichni udělat. Já se tady loktem vlastně zapřu o jedno koleno a pak využívám maximální rotaci nahoru. Tohle je dynamická varianta do rozcvičky. Dá se cvičit samozřejmě i staticky, kdy se tady zastavíte, držíte a dýcháte. Jo? Tak to je třeba jedna varianta.
Pak se tady dá udělat třeba výpad s rotací. Zase, tohle je dynamická varianta, ale dá se cvičit jako pomalá rotace přes tu nohu s maximálním jako rozsahem pohybu. To by se taky na ty záda dalo dát. A potom já ráda používám i takový ty extrémnější rotace, jako je třeba tato. Tak a zase, jo. Já když to vlastně jako udělám, tak tady, pokud zastavím tu nohu v tom maximu, kam můžu, chytím si ji tou rukou, přitáhnu si ji tam na zem, nemusí to nutně být jako v tom rozpažení, který já tam mám. A vlastně se jakoby vyvěsím pasivně do té rotace a dýchám dostatečně do břicha, využiju ten velký rozsah, tak dostávají ty záda poměrně jako velkou porci toho protažení, která je tam potřeba. Jo, pak jsou tady nějaký další verci, já třeba zbožňuju tenhle typ oblouku na záda, protože ten je prostě fakt jako dobrý a dělá jako velkou práci. Jo, kdy tady je vlastně jako opora o ruku, opora o kolenou a z ruky celého vlastně trupu a celý nohy v jedné ose jako dostáváte velký oblouk v páteři, která do tohohle toho rozsahu moc často nechodí. Jo, takže třeba tímhletím, když tam děláte nějaký jako výdrže, tak bych si ty záda asi představila jako rozcvičený a protažený a uvolněný mnohem líp, než nějakým válcem. Tak. Mám tady ještě otázečku. Chtěl bych se zeptat, zda je nějaký rozdíl užívání válce před tréninkem hráč/brankář? Pokud ano, jaký? Přeci jenom se pohyby hráčů/brankářů dosti liší. Děkuji za odpověď. No, oni se sice dosti liší a brankáři si velmi rádi myslí, že jako jsou v tom strašně special, ale já jsem po mnoha letech sdílení toho názoru dospěla do stádia, kdy si myslím, že brankář se úplně s klidem může rozcvičit stejně jako hráč a potom si místo třeba sprintu a agility přidat nějaký jako typický svoje jako věci, ať už je to přesun, opakovaný přesun do strany, skok po balonku, větší rotace v páteři, ale válec jako takovej a například i tu dynamickou rozcvičku naši brankáři chodí úplně stejně jako hráči a nemám od nich vlastně vůbec žádný jako problémy nebo to, že by se jim to nějak jako nepozdávalo nebo by chtěli něco jinak. No a když už jsme se pak bavili teda o té excentrické kontrakci, tak abych splnila to, že jsem slíbila, že vám vysvětlím, co to je, tak v této poloze, mu se říká zpřímený klek, že tady zarazíte vlastně nohy pod něco, já je tady mám pod plůdkem, je docela dobrý jako změkčit si ty kolena a potom vlastně se snažíte brzdit a velmi pomalu jít do toho naklonění dopředu, jo. Já to ještě udělám jednou, zastavím se v nějakém úhlu. Já jsem tady jako prkno, vůbec se nesmíte prohnout vlastně v zádech, že maká břicho, maká zadek a vlastně to zadní stehno, který drží celé to tělo, celý ten trup, tak se tady jako musí protahovat, protože vy ho jakoby přetahujete směrem dopředu. Je to geniální cvičení na flexibilitu zadního stehna. Jo? Bolaví, chlapi z něj dostávají jako hodně křeče, což v podstatě znamená, že zadní stehno buď nemá dílku, nebo nemá sílu a je potřeba ho cvičit. A tohle je třeba přesně ten typ jako cviku, který poměrně hodně zatíží a poměrně hodně poškodí, mikroskopicky poškodí ten sval. Takže je dobrý po něm moc třeba neválet. Tak. No a já si myslím, že jsem dostala se až na konec, kde jsem vám ukázala ty pomůcky, které tady teďka vidíte. Já když zkusím zase tenhle ten slide, by možná mohl fungovat nějak jako rozumně. Koho tady zvětšit. Tak tohle to je vlastně jako sada od Blackrollu. Tohle je dual ball, je tady dual ball, je tady válecí koule, je tady válec. Jo? A já jsem se pokusila něco podobného tady vlastně jako vytvořit. Válec jsem vám nefotila, protože ten jste viděli, z nejdostupnějších variant. Tenisáky v Decathlonu za 69 korun, sada 10 golfových míčků za 159 korun. Udělá vám to velmi podobně kvalitní práci a jedny silonky, teda na to potřebujete. No. Tohle je nějaká síťka, kterou jsem využila na to, abych si vytvořila svůj domácí dual ball.
Tak a ještě jsem vám tady potom našla dvě takové úplně extrémní varianty od svého oblíbeného amerického crossfit kouče. Ten člověk je lékař medicíny. Nevím, jestli se nám to pustí. Snad jo. Jak vidíte. Jo, to vypadá nadějně. Já jsem tady vytvořila nějakou jako dvě videa. Tady vlastně máte rolling jako styčí. Jo? On tímhle způsobem jako sedí vlastně na obyčejný ose z posilovny. Říká se tomu veslování. Pardon. Což by bylo 4,50. On má docela super videa na nejrůznější typy jako zranění. Já je používám dost často, si z ní beru nějaký nápady. Máte potom jeho YouTube kanál, máte i v odkazech v této prezentaci. Je to docela drsňák, takže opatrně s některýma jako jeho cvikama. Nicméně tenhle je docela dobrý. Opravdu jako, dá se tohle třeba jakoby modelovat i s válcem, kdy na ten válec se snažíte sednout, jo? Ale ta tyče je jako super a stačí vám jako násada od koštěte, kdy si jako v různých úrovních tímhle způsobem jako opravdu promasírujete hluboce to stehno. A pak jsem vám vybrala ještě jednu variantu pro punchmakery, což je kotouč ve spojení s míčkem. Tam si akorát nevím, jestli to načte ten čas, snad jo. Vypadá to nadějně. Ne, dobře. Počkejte, já tady zkontroluji ten čas. 4,50, dobře. Tak, což je někde tady. Tak, 4,50, super. Tady se prostě zase mluví se tady o nějakém jako typu cvičení jako na koleno, není důležitý. Nicméně prostě má obrovský těžký kotouč, do který ty díry do středu vložil nějaký typ míčku, tenisák. A dynamickým pohybem a zároveň jako vlastně válením tou velkou vahou toho stehna jako uvolňuje sval a tu fasci jako extrémně do hloubky. Je to zážitek, zkoušela jsem to a fakt jako funguje to moc pěkně, je nepotřeba opatrně zvolit ten kotouč, tak to jsou spíš takový jako chuťovky na závěr, že to má prostě jako fakt milion variant, milion možností a není potřeba myslet jenom na ten válec, dá se jako fungovat i bez něj, ale samozřejmě ten válec je jako, jak jsem říkala, super varianta, ušetří vám jako spoustu času. Některé věci to neumí, určitě to prostě nezlepší jako běžecký výkony, nezlepší to stabilitu těch hráčů, v prvním plánu to nezlepší určitě kórový způsoby výskoky, ale určitě to lepší z regeneraci, takovou tu svalovou horečku to sníží, jako respektive ten následek toho tréninku to sníží. Je to poměrně jako dobrá varianta, jak se rozcvičit, když na to navážete i nějakou pohyblivost a jak vlastně ukončit ten trénink, pokud nemáte nějaký jako větší problémy, který by bylo potřeba řešit. Ještě jednou zopakuju, že za mě to není nejvhodnější varianta rozcvičení před silovej, čistě silovej trénink posilovací svahou. Stejně jako bych to nezvolila jako ukončení takového tréninku a je to jako jedna z těch věcí, u který je potřeba dodržet ty časy a ne nutně znamená, že jako čím víc se válím, tím líp to dělám a tím líp si jako sám za sebe ten trénink zlepšu. Prostě všechno má nějakou míru a ten válec taky nezachrání vás to jako samostatný nástroj, ale dá se krásně využít a má jako spoustu možností. Takže za mě určitě jako vyzkoušejte a případně zařaďte do svých tréninkových plánů. Což je jako ode mě všechno. Počkáme si nějaký dotazy, případně pak je tady takhle slide pro vás, kde jsem ten Smash VRX je tenhle ten americký doktor crossfiták, tam si můžete proklikat jeho videa, myslím, že se docela pobavíte. A některé ty věci zkuste si sami doma, pak třeba i na tréninku, co to stojí za to. Ten YouTube odkaz je odkaz přímo na oficiální instruktážní video od Blackrollu, má 34 minut.
je tam spousta jako cvičení a variant. A tady jsem vám vytáhla nějaký jako asi nejkvalitnější nebo nejobecnější studie a výzkumy, které v posledních několika letech vznikly na válcování a nasměrují vás třeba dál k nějakému výzkumu, pokud by vás to více jako zajímalo do hloubky. A jinak už nemám, co bych vás takhle jako předala a už vás nechci o 10:30 večer zdržovat. Kačí, super, já ti moc děkuju. Každopádně teďka samozřejmě vyhlašuji prostor na dotazy a zároveň vám aktuálně teď všem posílám do chatu tady odkaz na ten formulář. Prosím, vyplníte ho nejpozději do 22:15, znamená, máte na to 3/4 hodiny, to znamená hromada času, klidně se teď ještě zeptejte, na co potřebujete. Ten formulář je vyplněný opravdu do 2-3 minutek. A já ještě jednou, Kačce, moc děkuju. Zatím fakt to bylo super, užil jsem si to, i pro mě hromada nových informací. Takže teďka hrdo Kačky, jestli máte ještě otázky. Palte to do mě. Já tebe teda jednu mám, hele, zrovna shodou no, okolností. Povědej. Řešili jsme to, teď nevím, jestli v klubu nebo tehda na reperech jako na Vysočině. Jak je to s hygienou ohledně těch válců třeba? Protože vím, že kolikrát přejedeš někam na turnaj a 10 kluků ti řekne, no, my 4 máme válec, zbytek nemá, rovně jako různě si je půjčujou. Tak jestli bys k tomu třeba dokázal taky něco říct si, jak se o něj starat a podobně. Hele, já třeba si myslím, že na tohle to úplně v podstatě stačí ty dezinfekční ubrousky, třeba Savo má takový jako vlhčený dezinfekční ubrousky, kterýma to prostě přejedeš a v tu chvíli, když se nechceš válet na spoceném válci po někom jako dalším, tak vyřešíš tenhle problém. Jednou za čas to jako osprchovat, namydlit, tomu neublíží, asi to zase jako nedělala jako celou dobu. Kartáček bych na to taky jako jednou za čas klidně vzala, pokud máš pocit, že ten válec je jako špinavej, ale já si opravdu i jako u sebe v praxi vystačím prostě jako s dezinfekčním sprejem a hadříkem. A jako se používá se to tak i v nemocnicích, jo. Když máš nějakou jako pomůcku, tak na to prostě vezmeš silnější dezinfekci, postříkáš to, setřeš hadříkem, necháš oschnout a používáš dál. Další otázka, prosím tě, na tebe. Já ti teda děkuju samozřejmě za odpověď. Jak rolovat bok kolena po dlouhém běhu bolí? Skoro nenatáhnu nohu. Ta se zde No, a to je právě ono. Bok kolena se rolovat nedá, protože koleno je kloub a klouby se prostě nerolujou. Jo? Tam je strašná spousta struktur, kterým tím jako můžete ublížit, pokud se teda fakt jako bavíme o boku kolena jako kolena. Jestli to tam bolí, jako tady není úplně specifikovaný, jestli jako na boku kolena zevnitř nebo zvenku. Že na obou těch stranách toho kloubu jsou nějaký úpony jako různých struktur, různých svalů. Jo, zvenku. No tak jo, no, tak to se bavíme o tom boku toho stehenního svalu na tu chuťovku, no, kterou jsem ukazovala. Ale jestli teda to jako fakt bolí, takže nenatáhnete nohu, tak bych zase doporučila prostě si nechat udělat nějaký kineziologický rozbor od fyzioterapeuta a podrobně s ním rozebrat, jako z čeho to je a zlepšit to, jo? Protože to může být od menisku přes jenom přetížení třeba těch svalů nebo opravdu nějaký zánět otok, jako až jako cokoliv a přes obrazovku se to prostě udělat nedá. Takže když bych něco válela, a je úplně jedno, jestli to je půlmaraton, 10 nebo 5, jo? Jako půlmaraton už je relativně hodně, ale i ten se dá oběhnout bez bolesti, tak když bych něco válela, válela bych prostě tu zevní stranu stehna, válela bych určitě jako zadek a tam teda poměrně hodně do hloubky a střed zadního stehna. No. A snažila bych se jako podívat na to, jako mám stabilitu kotníku kolene a jak se odrážíte, protože z mý zkušenosti s ultramaratoncem s tímhle problémem je většinou ten problém buď v kyčli, anebo někde níž, jako na noze, protože koleno je jenom převodník, který jako sám těch problémů moc negeneruje. Většinou se na něm spíš odrazí problém od někud jinut, takže je potřeba to podle mě rozebrat s někým jako fyzioterapeuticky až lékařsky jako naladěným. No.